Takže krásný den, vážení přátelé, vážení posluchači, posloucháte Studio Kladno a od mikrofonu vás zdraví a vítá Martin Duka. Dnes máme 13. března 2019 a vy posloucháte přímý přenos ze Štětí. A já už teďka budu volat přímo na místo akce a hostem tohoto pořadu bude pan doktor Staněk. Takže myslím si, že se opět máme na co těšit a musíme počkat teďka momentálně na spojení. Ano, slyšíme se. Jsme ve vysílání, Martine. Ano, jsme ve vysílání. Výborně, výborně. Takže já zdravím všechny naše posluchače, naše přátelé a vítám vás ve Štětí. Jste tady s námi, abyste se zúčastnili besedy s panem profesorem Staňkem, kterého znáte z našich debat nejenom se Štětí, ale také z Litoměřic. Během několika okamžiků začne beseda. Zatím se ještě dopilovávají určité věci, to znamená technika, ale za chvilku začneme. Tento pořad bude v druhé polovině samozřejmě tak jako i minule interakční. To znamená, že můžete se ho zúčastnit pomocí SMSky. Pokud chcete, můžete tuto SMSku napsat na telefonní číslo 731 720 756. Je to standardní číslo do studia Beta. Pokud jste si to nestačili poznamenat, podívejte se na naše stránky, kde toto telefonní číslo je uvedeno. Takže ode mě je to pro začátek všechno a my musíme teď počkat, jasně, až se beseda spustí. A já vám ještě předám Vladimíra Kapala, aby vám také na úvod něco řekl. Já ani nebudu říkat nic k úvodu k tomuto pořadu, jenom pro vás, kteří nás v současné době posloucháte, tak zítra od 19 hodin bude u nás ve Svobodném rádiu ve studiu Beta poslanec SPD Jiří Kobza, takže vy, kteří budete mít zájem o tom, co si budeme povídat, tak si nalaďte naše rádio. To je všechno jenom. Vážení posluchači Svobodného rádia, vážení naši diváci a příznivci na YouTube kanále, vážení přítomní, já jsem moc rád, že jste přišli dneska na již vlastně letos poprvé a pana profesora Staňka, který má pro nás určitě spoustu zajímavých věcí. Opět jak pro diváky, tak posluchače. Další druhá část našeho dnešního večera bude o interakci. Budete se moc ptát vy tady v sále, i vy u rádia. A já se moc těším, že se to opět rozjede jako úžasný další večer a nebudu déle zdržovat. Já se moc omlouvám za zpoždění. Snad už to bude všechno v pořádku. Tak, díky a pan profesor Staněk. Přeji hezký večer. Venku již jako kdyby začínalo jaro. Doufáme, že to jaro skutečně přijde a že skutečně budeme všichni mít pocit, že konečně ty zimné dlouhé dny jsou za námi. Ale ona je to taková zvláštní situace. Víme, v jaké době a společnosti žijeme? Umíme si představit všechna rizika i pozitiva, která jsou před námi. Umíme si uvědomit, že vlastně známe svůj svět, ve kterém žijeme. A dovolím si říct, že někdy neznáme ten svět. Pouze se domýšlíme o některé skutečnosti a případně doufáme, že některé jiné informace, které máme, skutečnosti nezodpoví. Pojďme se tedy podívat na několik vlastností současnosti. První problém. Je tahle ta společnost odhadnutelná? Můžeme vidět, co nás čeká rok, za 5 let, za 10 let. Můžeme si říct, že v podstatě nám již nehrozí žádná rizika nebo nějaké další problémy? A nebo je to situace, ve které se spíše hromadí nejistota, neodhadnutelnost, obavy? Cítíme je tak podvědomě, ale uvědomujeme si, že ty obavy se hromadí jako bouřkové mračna na obzoru a tušíme, že to asi nebude jednoduchá procházka. Na jedné straně vás přesvědčují, že nás čekají pouze dlouhá léta hospodářského růstu, úspěšného růstu mest, žádných problémů a tak dále.
Ale pak zároveň ti stejní lidé říkají, no víte, ale ono to má kopec rizik, teď se nám objevují problémy na kapitálových trzích, teď máme problémy s velkými německými bankami, teď nám začaly automobilky propouštět, teď podniky zpomalují svůj hospodářský růst. Čili pojďme se podívat na některé skutečnosti, jak vypadá dnešní svět. Na jednou stranu máme tady politiky, kteří prohlasují, že nejlepším lékem na problémy mezi lidmi a mezi ekonomikami jsou cla. Takže jeden nejmenovaný politik prohlásí, že zavede cla na evropské automobily. Ale vy, prosím vás, se musíte zamýšlet jednou otázkou. Proč? Je to proto, že se bojí evropských automobilů? Nebo je to proto, že se sledují nějaké jiné geopolitické zájmy? Nebo je to proto, že německá kancelářka prohlásila, že Nord Stream 2 bude, ať se to někomu líbí nebo nelíbí. I když problém Nord Streamu 2 může znamenat zásadné geopolitické problémy. Někdo říká, zvýšíme závislost od ruského plynu. Někdo říká, no ale je to skvělej levnej plyn. Někdo říká, no ale proč kupujete tenhle ten plyn? Kupujte od nás dražší plyn ze Spojených států. Bude kvapalnej, takže vám nebude téct do bot. Transmisi na plyn uskutečníte v evropských přístavech. Budete mít skvělej plyn, protože vznikl frakováním plynu ve Spojených státech. A kromě toho jiného doužkou prohlásí, no a zaplatíte nám těch 500 miliard, které jsme investovali do nových technologií v energetickém sektoru. Když zavedu cla na auta, začnu se ptát, jestli mám nějakou analogii. Vzpomenete si na kauzu Dieselgate. Zajímavé, že kauza Dieselgate vznikla v čase, kdy největšími odpůrci TTIP, tedy transatlantické zóny volného obchodu, byli Němci. No tak někdo vymyslel, že ten software, který bohužel skutečně byl pochybný, se vytáhne na světlo boží. Teď se samozřejmě platí miliardy na to, aby se to vykompenzovalo, aby se to uzavřelo. Teď je to problém s clami na evropská auta, i když víme, že ve Spojených státech má Volkswagen i další evropské automobilky pobočky a ty produkují 780 až 800 tisíc vozů ve Spojených státech. Těch se pochopitelně clo nedotkne. Dotkne se pouze evropského exportu. Opět zní otázka, proč? Pouze proto, že je tím problémem Nord Stream? Nebo jsou tady další problémy? Někdo říká, že bychom měli v Evropě zbrojit podstatně více. Převzali jsme zodpovědnost za obranu evropského kontinentu. Někdo jiný navrhne, že by bylo ideální umístit 100 raket středního doletu ve střední Evropě jako ochranu proti hrozbě Ruska. Jestliže mluvíme o hrozbě Ruska, pak musíme taky otevřeně říct poměry nákladů na obranu. Spojené státy 780 miliard, Čína 111 miliard. Rusko 80 miliard. Ale nepochybně těch ruských 80 miliard je podstatnou hrozbou oproti těm 780 miliardám Spojených států. Jestliže chceme totiž mluvit o pravdě, musíme srovnat a mluvit o informacích, které jsou skutečně relevantní. Ptám se dál. Jestliže to clo by mohlo poškodit Evropskou unii i poškodit evropské automobilky, a proč jsou ty Němci tak klidní? Odpověď je zajímavá. Protože 50% německé produkce se spotřebuje na území německého státu, protože většinu tohoto koupí lidé na 65 let. Znamená to, že německé důchody umožňují stabilitu německé ekonomiky, protože pouze polovina se exportuje. Polovina bude zatížena cly i obrannými opatřeními jiných zemí. Vysoké důchody v Německu znamenají tedy nejenom ocenění vaší práce, ale znamenají taky ekonomickou stabilitu. Musím případně podotknout, víte, jak nazývají Japonci stáří teď? Je to odměna za život. No tak díky pěkně, tak asi vaše odměna za život znamená, že jste žili strašně hloupý život, protože ty vaše důchody jsou nízké. A všichni říkají, no důchodci, víte, to je taková odepsaná skupina, no jenom za 4 roky to budou voliči, ale kromě toho je níže. No a tak se začnete ptát dál. Je skvělé, jestliže v Čechách chybí pracovníci. Je skvělé, jestliže na Slovensku chybí pracovníci. Automobilky řvou, protože potřebují získat další pracovníky. Nejlépe ze zahraničí, nejlépe s minimálními mzdami, protože ty zahraniční budou dělat za byt a stravu. Skvěle. Jenomže pak nemusí našim lidem. A jestliže jim nezvýším mzdu dnes, tak o 20-30 let budou to opět chudí důchodci. A pak to bude znamenat, že těch 18% vnitročeské produkce, kterou koupí lidé na 65 let,
zůstane pouze na téhle té hladině. A vždy bude Česko naplno závislé na exportu, který díky zlatým ručičkám máme, ale kdyby došlo ke geopolitickým změnám, nemusíme mít. Samozřejmě můžeme pokračovat v procházce paradox. Všichni říkají, že nám hrozí globální oteplování. Dokonce nedávno se publikovaly články, ve kterých se tvrdilo, že 99,9% vědců souhlasí s tvrzením, že globální oteplování způsobuje člověk. Je to odvážné tvrzení. Hlavně, když u klimatických vědců je to 6200 vědců v klimatickém panelu, kteří mají prostor v médiích, dostávají granty, projekty, všechno ostatní, ale dalších 12 000 vědců, kteří mají odlišný názor, nedostanou prostor v ničem. Z tohoto hlediska vzniká další zajímavá otázka. Jestliže je to velká část přírodních změn, probíhají nezávisle na člověku. Za posledních 3,5 milionů let jste měli 52 teplých a 52 studených období. Zároveň glaciál a interglaciál se pravidelně střídají v rozsahu 100 000 let glaciál, 10 000 let interglaciál. V čase, kdy po člověku nebylo vidu slychu. Vzniká otázka, jestliže jsou to z velké části přírodní procesy a teď vidíme, že my známe o klimatických změnách velice málo. Neumíme, jak do těchto modelů zakomponujeme uvolňování metanu z permafrostu. Nevíme, jakým způsobem zasáhne změna klatrátu, čili zmrzného metanu. Nevíme, jakým způsobem zasáhne kysličník dusničit. Ale budeme tvrdit, že známe všechno o mechanismu globálních klimatických změn. Problém je vážený v tom, že tyhle ty změny jsou reálné, nebudeme mluvit o průměrné teplotě nárůstu o 2,5 až 3 stupně, ale o tom, že na severní pologuli to bude plus 12 stupňů, na jižní 3 stupně, na rovníku 1 stupeň a že ten dopad bude velice diferencován. Bohužel většina lidí žije na severní pologuli. To, co teď vidíte, ty vpády náhlého arktického vzduchu, ty rychlé klimatické změny, jsou právě odrazem dalšího jevu. To, co klimatické modely určovaly na rok 2050 nebo 2100, je již tak. Všechny úvahy o tom, jak se rychle mění klima, se ukazují jako podhodnocené. A nesmírně se mi líbí, když tvrdíme, že tohle to tu nebylo již posledních několik desítek milionů let a pak se vám objeví studie, podle které na základě výzkumu ledovců před 415 tisíci lety byla stejná situace jako teď. Rozdíl byl pouze v tom, že teplota byla vyšší. Kromě toho další paradox. Před každým glaciálem se průměrná teplota zvýšila o 3 až 5 stupňů. Jestliže to někomu něco připomíná, podobnost je čistě náhodná. Ale vy si položíte otázku. Dobrá, to jsou klimatické změny. Ale co lidská společnost? Lidská společnost by pravděpodobně měla zvažovat protiopatření, jak se obránit, jak se adaptovat, jak se připravit na všechny tyhle ty změny přírodního prostředí. Bez diskuze o tom, jestli to dělá člověk nebo nedělá. A pak se začnete klást otázky. Které odvětví nejvíce devastuje přírodní prostředí? Zemědělství, průmysl, energetika, stavebnictví, doprava, spotřeba nebo co dalšího? Jestliže si kladete tyhle ty otázky, máte před sebou podivnou směsici zajímavých čísel a jev. Agrární sektor. Obrovská produkce přírodního metanu, který vzniká nejenom z velkochovů zvířat, ale i taky z toho, že musíme samozřejmě zaorávat zvyšky rostlin, vzniká přírodní proces hniloby, produkce metanu a tak dále. Čili jestli bych tvrdil, kdo zahájil změny atmosféry, bylo to zemědělství. Ale máme tady průmysl. Průmysl je založen na obrovské masové produkci. Já se ptám, klíčová otázka budoucnosti před náma, jak zní? A co když ta klíčová otázka zní prostě? Chcete mít kvalitní výrobky nebo nekvalitní výrobky, které skončí po 2 letech existence? Dokonce Brusel navrhuje, aby tam byly ty známá kazítka, aby po 2 letech jste museli výrobek vyměnit. Pravda, teď již vymysleli další fázi, budeme muset opravovat výrobky, ale vy nevíte jak, ale musíte zavolat opravář, že ten připojí k vašemu televizoru malý monoblok a najednou ten televizor jde dál. Vytvoříte zaměstnanost, opravujete výrobky, ale stále neodpovídáte na otázku, chcete kvalitní nebo nekvalitní. Ta otázka je totiž nesmírně důležitá. Jestliže máte kvalitní výrobky, které vydrží 10-15 let, jsou funkční, jsou efektivní a kvalitní, a pak to znamená, že nemusíte obměňovat výrobky každé 2-3 roky. Ale pak to znamená, že velká část produkčních kapacit je zbytečná, protože ty vaše výrobky jsou kvalitní.
Tak to ale znamená, že kromě vplyvu robotizace, umělé inteligence a procesu průmyslu 4.0, veliký vplyv na potřebu práce bude mít rozhodnutí o kvalitních nebo nekvalitních výrobcích. Pravda, můžete zvolit strategii nové povinné spotřeby. Zakáží klasické žárovky, zavedu ledky. Zakáží vysavače s jistým výkonem, zavedeme vysavače s menším výkonem. Zakáží varné kanvice, protože mají příliš velký výkon. Můžete vytvořit spotřebu i tímhletím způsobem. Můžete dokonce jít tak daleko, že budete záměrně žádat, aby se výrobky kazily a vy jste je museli nahradit novými výrobky. Ale pak uděláte druhý problém. Nejenom, že růst nemůže pokračovat do nekonečna, protože přírodní limity jsou omezeny, ale pak to znamená, že klasická podoba ekonomie přestává fungovat. Vy nemůžete mít založenou ekonomickou strategii, v kterém kritickým a klíčovým bodem je neustálý růst GDP, hrubého domácího produktu, protože musí neustále růst potřeba. A kromě jiného, zkuste se zamyslet, kolik věcí skutečně potřebujete a kdy podléháte reklamě. No kdo by to nekoupil, je to sleva, je to dočasná sleva, musíte to koupit i hned. Když to nekoupíte i hned, sleva nebude, na který blbec by to nekoupil, že nemám peníze, nevadí, vemu si půjčku. A jestliže si vemu půjčku, je to skvělé, cyklus se točí. Pouze to má jednu chybu krásy. Zvýšíte svou zadluženost. Jo, když jsou úrokové sazby na úrovni 1-2%, nebo u hypoték je to 1%, je to skvělé, proč bychom si nebrali půjčku. Vyřešíme bytovou otázku, rozvíříme výrobu ve stavebnictví, vidíte všechno kolem vás, jak se proměňuje. Skvělé. Je to kryté reálnými penězi nebo růstem dluhu. Jestliže je to růst dluhu, pak se ptám, co na to bankový sektor. A najednou zjišťujeme, že ten bankový sektor vůbec není v tak skvělé situaci, jak se proklamovalo, že ty kontrolní crash-testy ECBčka nevyřešili problém toxických úvěrů, kterých je konec konců 1 bilion 343 miliard, italské banky je pouze 313 miliard toxických úvěrů, a najednou zjistíte, že i největší giganti jako Deutsche Bank jsou v obrovských finančních problémech. Největší německá banka, nejsilnější banka. No paradox je, že ty problémy způsobilo to, že jednotlivé divize téhleté banky vedou lidé různých národností, kteří fungují ve svém civilizačním modelu a nedohodli se na společném postupu. Ale druhý problém je, že závažnost krize téhleté banky je tak velká, že bez záchrany německou vládou tahleta banka je systémová a může způsobit obrovský kaskadovitý dopad na další bankové sektory. Ale prosím vás, proč jenom na německé? Protože Deutsche Bank vlastní akcie francouzských, italských, španělských bank. Španělské banky vlastní akcie Deutsche Bank. Dochází k tomu, čemu nazýváme a co nazýváme ekonomové, propletení vlastnictví při systémových finančních institucí. A z tohoto hlediska se musíme dívat na svět kolem nás ne cez prisma izolovaných informací, i když jsou zajímavé jako o té Deutsche Bank, ale musíme je přenést přes systém propojování souvislostí. A z tohoto hlediska najednou máme před sebou další zvláštní obraz. Nemáme peníze, ale šíleně zbrojí. Nepochybně zbraně přispějí k růstu naší životní úrovně. Pro jistotu zbrojíme tak, jako v 80. letech, kdy se umístovaly Pershingy v západní Evropě a Rusko reagovalo SS-20 a 22. Zbrojíme, protože bude nepřítel. Vidíte toho nepřítele někde, vidíte ho přes dalekohled, nebo vidíte ho lépe ještě na radaru, nebo ten nepřítel je spíše virtuální, fiktivní a je nutným faktorem, který má sjednotit nesprávné názory. Z tohoto hlediska jsme opět v zvláštní situaci. Srovnáte vojenské technologie za posledních 15 let. Srovnáte technologie medicínské za posledních 15 let. Klíčové vojenské technologie představují 178 technologií na nejefektivnější zabití člověka. Nové medicínské technologie 71 technologií. Zřejmě pro tuhletu společnost je důležitější likvidace člověka než jeho ozdravění. A nebo další paradox. Uvědomujeme si, že současná společnost je založena na tom, že vám vnucují výrobky.
Vnitři jejich parametry, jejich apky, které instalují do těchto výrobků, definují to tak, že vy musíte koupit to, co vám odporučí reklama, a vůbec nemáte vplývat na to, jakou strukturu má být výrobek. Jestliže ta ovládací deska vašeho auta připomíná Harrier, je to náhoda. Jestliže to zvýší cenu toho vozu, je to náhoda. A jestliže využíváte pouze 10% těch aplikací, je to taky pouze náhoda. Ale vždy to vypadá velice moudře. Ta palubní deska je skvělá, máte pocit, že velíte jaderné ponorce. Konec konců i ta jaderná ponorka může mít poruchu, takže se nedivte, že ty vozy, i když jsou skvělé, mají dost často poruchy a bohužel již nemůžete je opravit doma na zahrádce, ale odvezete je do servisu, protože nemáte diagnostická zařízení a náhradní díl. A opět z toho vzniká další otázka, co vlastně drží ty automobilky. Je to přechod ze spalovacích motorů na elektromobilitu, nebo je to výroba náhradních dílů, které jsou pouze licencované a ty jsou jedině povoleny, nebo je to prodej hotových vozů, nebo je to export těchto vozů. Co je vlastně příčinou toho, že tyhle ty automobilky expandují? A ostatně, vyřešili jsme otázku budoucího pohonu? Bude to hybridní pohon? Elektromobilita? Vodíkový pohon? Jaký pohon? A teď všichni meditují. Poprvé, projekty všech měst budoucnosti vůbec nepočítají s individuální automobilovou dopravou. Zřejmě ji budeme mít pouze pro přepravu mezi jednotlivými aglomeracemi. Druhý paradox. Přeci ty auta chcete vlastnit, že jo? Protože je koupíte. Ale již nejvyšší Evropský soud umožnil samosprávám, aby zakázali vjezd aut se spalovacími motory do regionu. Teď se mluví o dieslech, ty jsou již zakázány v mnoha německých regionech. Ale taktéž se mluví o tom, že všechna auta na spalovací pohon musí mít zakázan vjezd. Můžeme skončit jako v Londýně, kde můžete mít nové auto, nový taxík, ale musí být pouze elektron. Já se teď zeptám, dobrá. A co bude s těmi auty, které jsme vyrobili v minulém nebo tohle tom roku? Dáme je do šrotu, dáme je jako nehnutelnost na zahrádku, položíme na ně kvítka a bude to krásná ozdoba našich zahrádek, protože nikde s nimi nebudete moc jet. A pak se objeví prognoza prezidenta Evropského automobilového průmyslu, který konstatuje s klidnou tváří, 40% dnešních produkčních kapacit automobilového průmyslu jsou zbytečné. Pak se objeví úvaha o tom, že už teď vyrábíme autonomní vozidla, ale jediný problém je v tom, že nemáme legislativu o zodpovědnosti za škodu. No a tak se někteří kolegové ve Spojených státech rozhodli udělat zajímavý projekt. Nazvali to projekt smrti. Jaká budou rozhodovací možnosti pro autonomní vozidlo v jednotlivých zemích podle civilizačního modelu? Kolik lidí můžou zabít nebo rozhodnout, jestli zabijou posádku nebo lidi venku? Najednou se zjistilo, že jsou nesmírné rozdíly. V arabských zemích může auto zabít ženu. Nesmí zabít muže. V Číně a v azijských zemích je důležitý poměr lidí v posádce vozu a těch, kteří jsou ohroženi venku. Nesmíte zabít skupinu. Samozřejmě, kdybych byl úplně progresivní, tak řeknu, no tak v evropském nebo americkém okruhu musí být ten počet zabitých mužů a žen stejný, abychom zachovali genderovskou rovnost. Přímo absurdní situace. Ale znamená další závažný moment. Nemůžeme udělat jednotnou právní normu, jestliže nereflektujeme na historické a civilizační odlišnosti jednotlivých okruhů. Teď se zkuste vymotat z tohoto právního galimatiáše. Ale všichni uvažují o tom, že budou autonomní vozidla. Ale jestliže budou autonomní vozidla a jestliže dopravní zácpy neodstraníte, pak jste před další dilemou. Kolik vozů skutečně budete potřebovat na zabezpečení dopravní obslužnosti, jestliže budete mít autonomní vozy? A najednou zjistíte, že namísto 2 miliard aut, která existují na planetě, vám stačí 64 milionů na plnou dopravní obslužnost v dnešním rozměru. Ale další otázka bude znít takhle. Jestliže budete dělat kvalitní výrobky, použijete technologie průmyslu 4.0, využijete 3D tisk, nové materiály, informační revoluci, digitální soustavy, tak pak jak velká musí být dopravní obslužnost, jestliže zásadně změníte subkontrakting? Ten, na kterém dnes stojí Mladá Boleslav, bratislavský Volkswagen a všichni ostatní. 100 tisíce vozů, kamionů, dodávek, komponentů, odvoz hotových výrobků, zásoby na 8 hodin provozu a neustálý přítok všeho, kamiony, vlaky.
Ale jestliže budete mít menší fabriky, které to dělají v malých kvalitních sériích, které to dělají přímo na objednávku zákazníka, pak to znamená, že velká část dnešní dopravy bude zbytečná. A příští doprava bude stát před dvěma základními otázkami. Jaký bude druh dopravy? Železnice, Transrapid, Skyway, dálnice, robotické systémy dopravy. Víte, co je největší přínos umělé inteligence v metrech a dopravě, která obsluhuje velké aglomerace, jako například Los Angeles nebo San Francisco? Díky odstranění řidičů ty vlaky jezdí v intervalech jedné minuty. Nikdo ale nepotřebuje auto, protože tahle ta doprava metrem je levná, ekologická, bezpečná a nesmírně rychlá. Vzniká další otázka, která se bude stále více rozvíjet. Který druh dopravy nejvíce devastuje přírodní prostředí? Dálnice, železnice, skyway nebo jiný druh dopravy? A teď si představte, chcete odstranit dopravní trasy z přírody. Dálnice nejvíce devastují přírodu. Představte si, že byste tady měli i v Čechách šestiproudé dálnice, jaké jsou zvykem ve Spojených státech. Umíte si představit ty zásahy do krajiny? Ale kdybyste ty dálnice chtěli odstranit, je to nesmírně nákladný a náročný proces. Naštěstí příroda to vyřešila za nás. Dálnice je největší stavební subjekt, který nejrychleji podlehne přírodě. Do 50 let máte dálnice překryty přírodou. Na druhé straně železnice odstraníte zvršek, odstraníte koleje, není nic v krajině. Ale nejjednodušší systém dopravy je Skyway. Odstraníte piloty, na kterých stojí kolejnice a máte transportní systém odstraněn z přírody. Taktéž můžete mít systém dopravy na lanech, to jsou některé druhy jiných typů Skyway, které vůbec nevážou na zem a tak dále. Ale teď který druh dopravy zvolíme? Bude to komplementární doprava? Bude to dominantní jeden typ dopravy, například autonomní rychlostní vlaky nebo autonomní letadla a tak dále? Nevíme. Naštěstí ve střední Evropě při neustálých dopravních omezeních a přebudovávání dopravních tras pravděpodobně autonomní vozidla již dlouho nebudou. Na druhé straně chápu, že v Německu při Deutsche Pünktlichkeit ty dopravní autonomní systémy budou fungovat velice rychle. Ale samozřejmě neopomeňte, prosím, jestliže nahradíte kamionovou dopravu tímhle novým typem dopravní obslužnosti, 100 000 šoférů přijde o práci. Čili opět to znamená multiplikační dopad na potřebu práce v lidské společnosti. První linie, robotika, chatboty, koboty, umělá inteligence. Druhá linie, přechod na kvalitní výrobu. Třetí linie, přechod na autonomní dopravní zařízení. Čtvrtá linie, budete mít personalizovanou ekonomiku. Personalizovaná ekonomika znamená, že mám personalizovanou medicínu, personalizované vzdělávání, dělám produkty přesně podle vašich představ. Ne masově, ale vy jste spolutvůrci těch produktů, vytváříte, designujete ten produkt. Samozřejmě otázka zní, kolik lidí je schopno designovat tento produkt, jestliže někteří lidé neumí ani vyměnit vypínač v krabici. Ale na druhé straně veme douvají, že budou schopni tohleto dělat a budou představovat vlastní představu budoucích výrobků. Které kriteriální funkce budou platit na tyhle ty druhy výrobku a produkce? Bude to opět náklady snižované za každou cenu, cena, nebo to bude ekologická kriteriální funkce, schopnost recyklace, schopnost maximálně efektivního uspokojování vašich představ. A teď vemte další oblast. Máte internet věcí. Máte inteligentní ledničku, máte inteligentní pračku, máte inteligentní vysavač. Všechno je inteligentné, ale zní otázka. Bude inteligentní taky člověk? Jakožto vládce všech těchto propojených internetových věcí. A tak vznikla kaskáda úvah. První, klasická podoba robotických a technologických linek řízených umělou inteligencí a roboty. Druhá, internet věcí. Třetí, internet lidí. Propojím vás. Nemusí to být čipy, ale může to být další integrace mobilní komunikace, která bude obsahovat další technologické způsobilosti. Nejenom ty, které má mobilní komunikace dnes. Pak to ale znamená, že tahle ta integrace vlastnosti a schopností umožní propojování lidí. Ale která je největší bariéra při komunikaci? Jazyková bariéra. Znamená to tedy, že ideálně by bylo, kdybychom měli univerzální překladače, které by byly schopné simultánně překládat z jakéhokoliv jazyka do druhého jazyka s tím, že máte neustálý simultánní překlad. To znamená, máte před sebou zařízení, kdy vy mluvíte a zároveň probíhá překlad do čínštiny. Takže čínský občan, který je vaším partnerem,
rozumí, co mluví. Proč říkám, že tohle je nesmírně důležité? Protože z neurálních sítí vašeho mozku platí 4 směrnice. Bojuj, uteč, komunikuj, jsme sociální bytosti, které musí komunikovat, vyměňovací informace, a pak je to poznávací funkce. Komunikace ovšem vázne, protože nač bychom komunikovali vis-a-vis, když máme smartfony. Můžeme řešit problémy například tím, že pošlu SMS-ku. Víte o tom, že 47% českých párů se rozchází zasláním SMS? Nemám odvahu říct si partnerovi, s kterým jsem sdílel život, že již ho mám dost, pošlu mu SMS-ku, nebo mu pošlu oznámení přes net, no setkáme se u rozhovorového soudu. No geniální. Nemám už ani odvahu mu to říct, komunikovat s ním. Proč selhal ten vztah? V čem byla příčina toho selhání? Vybavím to technikou. Skvěle, pohodlné, ale... Na druhé straně klidně kupují výrobky, které nepotřebují, pak je výhodím, pak se divím, že narůstá objem odpadu. Ten odpad je recyklován jenom z části, dochází k devastaci přírodního prostředí. Třetí věc, šetříte vodou? Víte, že voda bude ve velmi krátké době klíčovým faktorem budoucnosti, že jí bude nedostatek, že z těch 18 hloubkových zdrojů vody je 11 zničených nenávratně, 6 postupně bývá devastováno, pouze zvyšná část má stejný přítok a čerpání? Umíte si představit, že do roku 2030 spotřeba energie vzroste o 30%, což zvýší potřebu vody o 15%. Na jedné straně bude růst potřeba vody a na druhé straně budou výrazně klesat zásoby vody. Nebude to tedy pouze sucho, kterého jsme svědkami dnes například na Moravském úvalu, ale bude to dlouhodobé sucho. Umíte si představit, co znamenají požáry lesů? Ty požáry lesů tady byly vždy, ale vždy platilo, že po požáru 80 až 90% lesů se obnovilo. V dnešní situaci se obnovuje pouze 30 až 40% lesů. Všechno ostatní zůstává spečeno, voda potom steče, steče do nižších území, v kterých se hromadí větrná sprash na základě větrné eroze, vznikají bahnotoky a ty bahnotoky devastují další části území. Opět je to o propojování. Devastace lesu neznamená pouze úbytek lesů a lesní biomoty, ale znamená v podstatě zásadní změnu všech přírodních podmínek na dotknutém území. A teď jste to viděli a minulém roku v Kalifornii a se všemi důsledky. Nejdřív požáry, pak obrovské záplavy a nakonec bahnotoky. To, co jste viděli v územích některých částí Spojených států, se teď začíná jevit jako globální proces. Čili voda, její zadržení v krajině, vázání na podmínky v krajině znamená zachování možností života a nejenom potravy. Z tohoto hlediska skutečně se nedivte, že se začíná mluvit o konferencích o vodě, diskutuje se o tom, jak udržet vodu v krajině, jak zabezpečit to, že při delším suchu musíte zavlažovat všechny potraviny, protože pak vám hrozí potravinové riziko, ale s tím souvisí taky další věc. Proč klidně devastujeme vodu? Znečisťujeme ji. Znečisťujeme ji ovšem polutanty, které vaše čističky neodstraní. Všechno si to dostává do vašeho krevního oběhu. Způsobuje to změnu struktury druhů. V každém druhu musí být vyvážená proporce samců a sameček. Jestliže není vyvážena, dochází k deformacím a následně na to dochází k vymírání. Znamená to, že si neuvědomujeme, co způsobuje vypouštění různých druhů chemických substancí do odpadních vod? A neuvědomujeme si, že spojení nedostatku vody a hromadění odpadů znamená, že ta voda je stále špinavější. Jestliže je špinavější a znečištěnější, znamená to, že skladete obrovské nové nároky na všechny systémy čištění odpadních vod. Nemluvím o tom, že bychom měli v každém domě mít 2 rozvody vody. Jeden rozvod je pro šedivou vodu, abychom nezalévali záchod čistou pitnou vodou a druhý, aby jsme zabezpečovali pitnou vodu, kterou potřebujeme. Vzpomeňte si, kolik domů má 2 typy rozvodů na tuhle tu ekologickou strategii. Ale můžete taky zvolit strategii například kvapenkového zavlažování, řízení odpečovávání rostlin pomocí GPS, přesného dávkování vody k jednotlivým rostlinám, technologie izraelská, a taktéž 90 nebo 100% recyklaci veškeré vody, kterou jste použili. Čili technologie na úpravu vody budou jedním z klíčových faktorů přežití. A jestli tady máte labe, nespolehejte se na tu vodu. To labe může velmi rychle vysychat, protože existuje další prognoza, která říká, že jedna z ohrožených území České republiky je středočeská nížina. Severní Čechy budou mít dostatek vody, ale je kontaminovaná důlní činností. Jižní Čechy mají dostatek vody v rybnicích, ale jsou kontaminovány sinicemi.
Morava a střední Čechy nebudou mít dostatek vody, takže bude opět problém. Takže se nedivte, že Čechy mají již komisi průřezovou a meziresortní, která se zabývá důsledky sucha na vývoj České republiky. Pán buď zaplat. Ale kromě těchto věcí máte další paradoxy, které jsou nesmírně zvláštní. Energetika. Alternativní zdroje. Rád si vzpomenu na konferenci z listopadu minulého roku, kde největší český odborníci na energii upozorňují, že jestliže bude růst spotřeba energie v důsledku elektromobility a zároveň bude růst spotřeba energie například na klimatizační zařízení, abyste přežili v horka v létě, budete muset vybudovat ještě jeden další Temelín. Ale Temelín budujete 12 až 16 let. Potřebu elektřiny budete mít velmi rychlou. Znamená to, že můžeme očekávat podle prognozy Evropské unie růst cen elektrické energie o 30 až 70% v příštích 5 letech? A umíte si představit cenu, kterou to bude mít pro obyvatele, ale taky pro municipality, protože ten starosta bude muset zaplatit osvětlení, bude muset zaplatit činnost všech služeb, které město garantuje. A bude to znamenat výrazný růst nákladů. Samozřejmě na to vám někdo řekne, no to nebude žádný problém. Zvýšíme místní daně. Máte podílové daně z příjmů a daní z nehnutelnosti. Zeptám se vás, na kterou oblast daní zaměřuje pozornost Evropská unie a mají být klíčovými daněmi a příjmy státního rozpočtu v budoucnosti? Spotřební? DPH? Nebo jiné? A nebudou to bude daně z majetku? Chci vás upozornit. V současnosti v Čechách i na Slovensku ve skutečnosti platíme asi 30% úrovně daní z nehnutelnosti platnou na průměrnou úroveň daně v Evropské unii. A jestliže Evropská unie trvá na tom, abychom do 5 let dosáhli výšku zdanění daně z nehnutelnosti na úrovni průměru Evropské unie, ovšem to vám nebudou říkat teď, ale až po eurovolbách, a pak se vás zeptám, jaká bude ta budoucí daň z nehnutelnosti. A kromě toho jsou tady další aspekty. V současnosti platíte v rámci ceny výrobku pouze 15% nákladů recyklace. Jestliže představa, že do 5 let budete platit 100% nákladů recyklace, pak to znamená výrazné zvýšení cenové hladiny plošně. Ale abyste se nemuseli bát, Evropská unie podporuje projekt zateplení a zinteligentnění 18 milionů budov. Na to můžete získat dotace. Bude to zefektivnění provozu budov. Ušetří to rodinám 18 až 20% rodinných výdavků. Ale netěžte se to, co ušetříte. Tady zaplatíte na recyklaci. Čili nula od nuly pojde a jak se tomu říkalo, hejbejte se škat. Dalším důsledkem ale tohoto vývoje bude, že ta energetika, která nás měla spasit alternativním zdroji, naráží na některé problémy. Například zkušenost Spojených států. Teď. Jestliže máte silný mráz, nefouká žádná větrná energie. Jestliže máte přívaly sněhu, nefunguje žádná fotogalvanika. A tak se stalo, že teď, když měli tyhle ty problémy ve Spojených státech, selhali všechny alternativní zdroje. A naštěstí zůstaly tepelné a jaderné zdroje. Ale vy můžete jít ještě dál. Kontrolní otázka. Proč energetické koncerny, jako je RWE nebo E.ON, prodávají distribuční síť? Protože neinvestovali do jejich údržby? A nebo druhá věc? Všichni počítají s lokalizací energetických zdrojů. A jestliže se problém modulárních jaderných reaktorů, které naložíte na kamion a odvezete k sídlu o 50 tisíc lidech, a tenhle ten kamion zabezpečí plné pokrytí energetických potřeb, budou ještě Rakušané řvát o tom, že Zetendorf musí být výstrahou? A ty modulární reaktory mají obrovskou výhodu. Můžete kombinovat velikost toho reaktoru, protože je modulární, používá jinou generaci technických zabezpečení. A má to taky další zvláštnost. Když lokalizujete zdroje, jste méně zranitelní například při té větrné kalamitě, kterou jste měli předevčírem. Pak to znamená, jestliže bude narůstat intenzita atmosférických jevů, musíte zabezpečit dodávku elektřiny, protože bez elektřiny tahle ta civilizace je mrtvá. Čili zabezpečení toku energie musí být garantováno za každou cenu. Ale pak tady máte další otázku energetiky. Máme úložiště energie tak, které budou k dispozici kdykoliv, kdekoliv, v jakémkoliv výkonu? Jestliže nemáte, máte pouze litiové baterie, je vám známo, že po 700 až 800 nabitích klesne úložní kapacita litiové baterie k nule a musíte ji vyhodit, ale vy ji neumíte recyklovat. Takže musíte použít japonský vynález. Hliník, uhlík, nanotrubičky, možnost 10 000krát, váha o třetinu nižší,
plně recyklovatelná. Neobsahuje elektřinu. Není to geniální výzva pro energetický průmysl? Protože jestliže vyrobíte energii, máte tři otázky. První, kolik ztrát je při přenosu? Druhá, jak smysluplně využívám energii, neplýtvám s ní? Třetí, jak ji uložím? Tak, abych ji měl k dispozici kdykoliv a kdekoliv. Tohle se teď stávají klíčovou otázkou energetiky. Ne pouze náhrada fosilních paliv, například alternativní zdrojmi nebo podobně. Kromě toho u alternativních zdrojů máte jeden velký problém. Které strategie v energetice spojíte? Smart grid, inteligentní energetika, smart meter link, kombinace úspor energie a využívání výhodných cen nákupu energie například na drážďanské burze, nebo jaký typ nástupu energie použijete? Samozřejmě pro energetické koncerny to znamená jeden bonus. Odstraňujete jakýkoliv černý odběr elektřiny. Čili proto se nedivte, že tyhle ty koncerny investují do inteligentních smart grid. Ale co je smart grid? Smart grid je součást strategie smart cities. Smart cities znamená optimalizaci energetické spotřeby ve městě, v aglomeraci, v osvětlení, spotřebě, únicích, ztrátách, ve všem ostatním. A máme technologie smart, skvělé. Ale tam budete muset mít hierarchické uspořádání. Jaké typy technologií použijete? Technologie bezpečnosti, technologie informační, technologie volných parkovacích místech, technologie hustotě dopravy, technologie o emisích energie, technologie o tom, abyste sledovali mikrometrické částice vo vzduchu, které způsobují 100% rakovinu. A co když klíčovou bude především otázka bezpečnosti obyvatel a jestliže máte varovný signál, který vás upozorní, že ten hurikán se blíží a máte 5 hodin času, můžete podniknout protiopatření. Aktivujete hasiče, aktivujete armádu, aktivujete policajty, aktivujete lidi. Čas varování bude klíčovým aspektem bezpečnosti. Druhým aspektem musíte zabezpečit zásobování energií a vodou. Bez toho ten život ve městě skončí. Na té dědině to mají prostší. V nejhorším si případě zatopí v nějakých petrech a nebo budou čerpat vodu ze studní, jestli mají studně. Ale ve městě tyhle ty možnosti nemáte. Čili zásobování vodou a energií bude klíčové. Bez potravin vydržíte, bez vody vydržíte maximálně 6-7 dní. A pak přijde třetí otázka. Jestli ty technologie smart mějí skutečně sloužit na kontrolu obyvatelstva nebo na to, aby zabezpečili obyvatelstvu možnost přežít. A teď zní další zajímavá otázka. Chcete kontrolovanou společnost nebo jinou společnost? Jestliže chcete kontrolovanou společnost, nevyhnutně musí vstoupit do hry zásadní otázka. Proč? Protože vymyslet kontrolovanou společnost tak pro zabavu je nesmysl. Je to drahé, neužitečné k ničemu. Čili musí znít otázka, proč kontrolovanou společnost? No někdo říká, poučme se v Číně. Když jsem u vás mluvil v listopadu naposledy, tak jsem mluvil o sociálním bonusu. Tehdy se týkal 6 provincií. Dnes již se týká 1,4 miliardy Číňanů, znamená to odpověď na 27 otázek a soustředění všech informací, které státní orgány mají o vás. Výsledkem je stanovené číslo sociálního bonusu. Teď se najednou všichni analytici probudili a konstatují, když máte nízké číslo sociálního bonusu, neobjednáte si letenku, lístek na vlak, máte problémy s cestovaním autobusem, vaše manželka dostane podřadné místo, děti budou chodit do nekvalitní školy a tak dále. Jestliže máte vysoké číslo, je to skvělé. Dokonce teď již fungují seznamky, které spájí pouze lidi se stejnou úrovní sociálního bonusu. Indové chtějí zavést sociální bonus o 2 roky, Rusové ji už z velké části zavedli. Evropská unie zvažuje, jestli by nebylo smysluplné zavést sociální bonus podmínka Evropské unie. Máte tam taky takové otázky. Schvalujete kroky čínské vlády, máte nějaké dluhy, splácíte tyhle dluhy korektně, podporujete ekologickou strategii čínské vlády a tak dále. Doplňte to všechny daty, které o vás mají zdravotní pojištění, sociální pojištění, ministerstvo vnitra, všechny biometrické data, všechny data, které mají vaši zaměstnavatele, propojíte tento systém a máte absolutní kontrolu celé společnosti. Ale zajednou se objevuje zvláštní fenomén. Několik fenomén. Fenomén první. Lidé ztrácejí zájem o sex. Začínají se objevat miliony mužů, kteří nikdy nemali zájem o ženy, kteří se nesetkali se ženami. O tom, že by měli s nimi nějaký styk, už ani nemluvíme vůbec. A to prosím bez úvah o genderovské rovnosti. Co to znamená? Již se nechceme množíti? Chceme zvolit jinou prioritu, například individuální přístup nebo podobně? Další zvláštnost. Nesmírný šok.
Všichni si mysleli, že vznikem Kindle, elektronických knih a netu, již nikdo nebude číst poezii a už vůbec nikdo nebude číst v knižní podobě. Největší šok. Valí se to z Velké Británie, pokračuje to přes Německo, Francii a tak dále. Prodej knih s poezií tištěných vzrostl 60% za jediný rok. Sociologové zuří, nevědí to vysvětlit. Prostě najednou se objevuje potřeba poezie v knižní podobě. Máte taky další zvláštnosti. Narůstá počet single. Lidé se nechtějí vázat, nechtějí být odpovědní za vztah. Chtějí pouze existovat, případně uskutečňovat náhodné procesy setkání. Znamená to, že se uzavíráme do virtuální bubliny, ve které nám život stačí. A teď zní otázka. Proč stále větší část lidí nežije svůj život? Žije život jiných. Sleduje televizní seriály, sleduje dementní soutěže, sleduje všechno to, co je v médiích a má to jednu obrovskou výhodu. Když se mi ten příběh nelíbí, vypnu televizor a mám pokoj. Můžu vypnout vlastní život? A proč žijí ten cizí život a ne ten vlastní život? Bojí se odpovědnosti za své skutky, bojí se o to, že by měli zodpovídat svým dětem nebo někomu jinému za to, jak se chovají, jak se jedná. A teď máte zajímavou návrat k té Číně. Začíná zajímavý proces duchovní obrody v Číně. Několik zvláštností. První. Jedna krásně to sformulovala jedna velká čínská podnikatelka. Předtím jsme byli chudí a nešťastní. Dneska jsme bohatí a jsme nešťastní. Chybí nám duchovní rozměr života. Takže zvláštnost první. Netýká se to příbřežních zón, kde byli zahraniční investoři. Týká se to tradičních provincií kontinentální Číny, kde vývoj čínské společnosti pokračuje 5000 let. Po druhé, čínská strana pochopila, že je nutno ne bojovat, ale využít snahu lidí po duchovní obrodě. Proto vůči ní nebojují. Zároveň ale si uvědomují, že duchovní obroda znamená hledání něčeho jiného, něčeho, co nám naplní smysl nášho života a s čím se můžeme zaobírat, když jsme na konci života. Co po nás zůstane? Majetek, o který se pobíjí naši dědicové? Nebo to, že na nás budou vzpomínat jako na člověka, který byl dobrý a pomohl ostatním? A zemřete až tehdy, až zemřou ti, kteří vás znali. A nebo opět se vrátíte k mezigeneračnímu přenosu, o kterém se tvrdilo, že mladí ho již nepotřebují, protože nepotřebují poznatky starých. Jsou zbytečné, přežité, oni potřebují přeci smartfony, potřebují komunikaci ne vis-a-vis, ale potřebují komunikaci přes net. A nebo najednou i mezi těmi mladými se začíná objevovat úvaha, že něco chybí. Něco špatného je ve státě dánském. A povedeno, řečeno slovím jednoho známého filmu. Tenhle ten způsob léta se mi zdá být poněkud nevhodný. A již se nemůže pouze studie o tom, že se šíří digitální demence, že ta mladá generace nedokáže bez GPS najít ani vlastní domov, že v podstatě mají sice přemíru informací, ale nevědí, co s těmi informacemi udělat. A najednou začínáte vidět před sebou nový svět. Ano, informace jsou tovar. Informace jsou moc. Informace jsou jádro všeho. Ale pozor, jestliže máte přemíru informací na netu, dokážete odlišit pravdu a lež? Dokážete využít ten obrovský blok informací, které máte k dispozici? Chápete, co ty informace říkají? K čemu jsou použitelné? Jak jsou odrazem reálného světa kolem nás? A jak ty informace můžete využít ke svému vlastnímu prospěchu? A tak se začíná jevit další zvláštnost. Dnes všichni žehrají na to, že nemají čas. Nemáte čas, protože musíte mít druhé zaměstnání, abyste si mohli koupit druhé auto. Nemáte čas na děti, nemáte čas na partnera, nemáte čas na nic, protože musíte furt dělat něco jiného. Mnohokrát hlouposti, které jsou zbytečné, ale nemáte čas. A teď si představte zvláštnost. Díky medicíně většina mladých kolegů dožije 100 let. Do důchodu půjdou, řekněme, v 70. Super. Ale budou mít 30 let času na život. Co budou dělat? Kromě toho máte další proces. Robotizace, automatizace, umělá inteligence, chatboty povedou k tomu, že budete mít kratší pracovní čas. Možná budete dělat pouze 2-3 dny v týdnu. Budete dělat, řekněme, 4-5 hodin. Opět budete mít čas. A to, co se dnes jeví jako největší nedostatek,
bude v budoucnosti největším bohatstvím. Máte čas, ale k čemu využijete ten čas, který budete mít k dispozici? Turistika, milenky, kulinářství, všechno možné a ostatní? Sledování seriálu a ostatní hlouposti? A nebo představte si, že to univerzum bude zajímavé, dá lidem čas a postaví před ně otázku. Znáte sami sebe? Znáte svoji strukturu, práci s informacemi? Chápete, jaké jsou silné a slabé stránky vás, každého z vás? Uvědomujete si, že každý jste dokonalým vesmírem, sám o sobě. Vaše neurální systémy jsou jedním z nejdokonalejších výtvorů v univerzu. Ta schopnost vytváření abstraktní reality není daná produkcí rozšířené reality IT sektoru. Již dávno existuje ve vašem mozku. Váš mozek neustále funguje tím, že vytváří rozšířenou realitu kolem vás. Nemáte 5 smyslů, máte 21 smyslů. Jeden z klíčových smyslů je určování vaší polohy v prostoru. Na něm se podílí neobyčejně složitá struktura informačních toků a jejich zpracování ve vašich mozkových strukturách. Představte si, že tok informací ve vašich neurálních synapsích má 7 dimenzí neustále provozovaných. Znáte tohleto všechno o sobě? Znáte, jak fungují vaše mitochondrie, které zabezpečují energii? Znáte, jak funguje váš genetický řetězec? Co znamená bod apoptózy? Proč máte maligní onemocnění? Co je příčinou většiny vašich nemocí? V čem spočívá vaše silná stránka vašeho imunitního systému? Co nakopne imunitní systém a co útlumí? Ale vždyť od přírody jste naprojektováni na 100 až 120 let života, zdravého života. Proč tedy umíráte v 60, 70, 80? Není to porušení primární směrnice přírody, která nám dala dar času, ale taky dar poznání. A znáte sami sebe, protože to bude mít další zajímavé důsledky v budoucnosti. Jestliže znáte sami sebe, budete se dívat na souseda jako na nepřítele, jako na někoho, s kým se musíte srovnávat a soupeřit s ním? Není to stejná bytost jako vy, která žije ve stejném městě, dokonce možná na stejném poschodí, možná má stejné problémy jako vy? Není to váš partner a spojenec při přeměně světa? A teď další otázka. Všichni mluvíme o digitální společnosti. Proč se všichni bojíte ztráty sou? Všichni řvou, to bude hrozné. Všechno mě budou vědět. Proč se bojíte toho, že o vás budou všichni vědět všechno? Protože máte nepřítele kolem sebe? Bojíte se, že ty informace o vás použije na vaše zničení, potření, zlikvidování, zadupání, umravnění nebo na něco jiného? A neuvědomujete si, že vy máte stejný informační přístup jako on k vám, vy k němu? Znamená to, že to není nepřítel, to je souputník. Člověk, který má možná stejné problémy jako vy. A právě to propojení mezi lidmi, a to je ta třetí směrnice, znamená, že si můžete a musíte vyměňovat informace. Jestliže si vyměňujete informace, pak informace je klíčem ke všemu ostatní. Ale je to paradoxní. Protože vemte 3 koncepce strategického směřování budoucnosti. Koncepci německou, koncepci japonskou a koncepci americkou. Německá koncepce. 5 bodů. Kvalitní agrární sektor, kvalitní potraviny, kvalitní zdravotnictví, kvalitní vzdělávání, kvalitní ekologická energetika. Proč tohle to pořadí? Protože kvalitní agrární sektor produkuje kvalitní potraviny. Kvalitní potraviny znamenají snížení nemocnosti pro většinu lidí. Zdravotnictví se zaměřuje na prevenční programy, ne na léčbu klinických důsledků. Abyste byli flexibilní v společnosti, musíte být vzděláván, ne pouze mladí, ale všichni. A energetika je krevní oběh společnosti. Japonská cesta. Paradoxní. Preambule. Musíme skončit s naháněním zisku za každou cenu, musíme skončit s konkurenceschopností za každou cenu, protože povinností společnosti je vytvořit podmínky pro plnohodnotný život každého člena společenství. Není náhodou, že největší část robotů se v Japonsku vyrábí na starost o starší, ne na produkční systém. Americká cesta, teď se podržte, humánní informační společnosti. Co to znamená? Znamená to, že každý z nás dává informace na Facebook, na sociální sítě, na Twitter a tak dále. Dáváte je zdarma bez jakékoliv protihodnoty, ale ten Facebook ty vaše informace přetaví, transformuje, upraví a prodává dál. Na tom vydělává miliardy. Například díky modelovým scénářům využívajícím informace o jednotlivých vašich statusech je schopen říci reklamní agentuře, která část investicí je zbytečná. Někdy je zbytečných až 50% investicí. Umíte si představit, že mluvíme o miliardách dolarů a vy ušetříte té reklamní agentuře. Nemusí to dělat.
Zaměří se pouze na úzkou skupinu klientů nebo na úzkou oblast reklamy. Tak se podělí s tím Facebookem, tak se nedivte, že ten Facebook má trvou kapitalizaci bilionu dolarů. Ale zároveň, jestliže přemýšlíte, tvoříte, informace, které dáváte společnosti, mají nesmírnou cenu. A ta společnost tu nesmírnou cenu ocení. Takže váš důchod bude tvořen ne tím, jakou jste mali mzdu a kolik jste odpracovali let, ale taky tím, jaký byl váš přínos pro společnost. Umíte si představit, že tohle je vlastně fantastická možnost volby, kterou cestu zvolíte. Ochmelka, hlupá, kterého cena informací je téměř nula, nebo genius, který prospěl k posunu poznání společnosti. Je to vaše volba. Nikdo jiný vám ji nepředdisponuje. No a z tohoto hlediska vzniká další zajímavá úvaha. Jestliže informace mají skutečně cenu a hýbou společnosti, a nepochybně mají, protože máte digitální svět a máte informační společnost, pak ta informace tvoří základ i soucna. Sběr informací znamená tuhletu posloupnost. Mám senzorické systémy, například Smart Cities, které soustředují informace. Druhá fáze, používám Big Analytica. Big Analytica znamená, že analyzuji architekturu souvislostí, informace vložím do struktury vazeb a najdu obraz děje. A pak nastupuje big modelování, které znamená, že můžu předvídat budoucnost s vysokou mírou reality, protože můžu předvídat, jestliže se když se pokazí kamion, vlak, letadlo nebo cokoliv, protože mám informace o tisících podobných strojů. Ale pozor, můžu předvídat i jednání lidí v krizových situacích. Z tohoto titulu, možná jedním z produktů technologií Smart, bude možnost modelovat jednání lidí v jednotlivých teritoriích v případě krizové situace, například povodně, hurikánu nebo něčeho jiného. A samozřejmě analýza vývoje a schopností reakcí lidí na krizové situace je nesmírně cenným fenoménem. Možná všechna informační téze dnešní společnosti skutečně vyústí do toho, že díky big data, big analytika, big modelování budu schopen předvídat vývoj příští společnosti s vysokou mírou reality. Ale pozor, jestliže můžu předvídat vývoj společnosti, můžu nacházet nástroje na eliminaci rizikových střetů, globálních konfliktů, rizikových situací a tak dále. Ale to v konečném důsledku bude znamenat další zvláštnost. Ten, kdo bude mít tyhle ty informace v ruce, bude mít absolutní moc. Prosím vás, dnes už jsme v situaci, ve které někdo bude říkat, no já musím mít větší úspory, větší bohatství a tak dále. Když máte 100 miliard, pro vás již dávno neplatí potřeba 101 miliard. Pro vás nastupí jiná hierarchie cíl. A opět se vrátíte k otázce. Proč kontrolovaná společnost? A teď ta odpověď možná zní takhle. Jestliže se chceme změnit, změníme spotřebitelské zvyklosti, cíle, jednání, přijmeme odpovědnost za své skutky a pak se ta společnost může změnit. Jestliže se nechceme změnit, pak bude platit ta studie o tom, že čím dál produkujeme více odpadu, který příroda nezlikviduje, hromadí se, devastuje přírodní prostředí, až to dostoupí hladiny totální destrukce a v takovém případě na planetě může přežít pouze miliarda lidí. Ne víc. Před námi je volba buď se změnit nebo nezměnit. A tak nastává zajímavá další otázka. Bod obratu a bod zlomu. Zdánlivě vám vychází, že to je stejné. Není to stejné. Bod obratu znamená, že jsme schopni změnit společnost a zachránit ji, otočit ji jiným směrem vývoje. Bod zlomu znamená, že jsme neschopni se změnit, směřujeme ke globální katastrofě a pak bude mít profesor Bárta, protože k 6 civilizacím, které za posledních 12 000 let zmizely, přibudne další civilizace. Jediným rozdílem, že tentokrát to bude civilizace planetární, ne pouze civilizace týkající se jednotlivých kontinentů. Ale tohle to všechno vytváří další zvláštní jev. Chceme se skutečně změnit a víme se změnit, ale to znamená, že musíme znát sami sebe, musíme najít nové odpovědi na otázky, které jsem vám položil a musíme hledat další řešení všech těch problémů, které se kumulují. A teď se dostáváme k poslední otázce. Časová osa. Bod zlomu kolik času? Bod obratu kolik času? 10 let? 50 let? 100 let? Vemte analogii přírodních změn. Když se před 20 lety začalo mluvit o globálním oteplování, tak se mluvilo o časových horizontech 2100,
2200-2300. Pak se začalo mluvit o časových horizontech 2050-2100. V současnosti již to, co jsme plánovali na rok 2050, je tady. To znamená, časová diskrepance se radikálně zmenšuje. Ubývá nám času k bodu obratu. A kromě toho, když vezmete skutečnost, řada vědců říká, že jsme již za bodem zlomu. Že sice můžeme utlumit některé procesy, ale již nedokážeme zastavit. Přesně tak, jako sice máme schválen Pařížský protokol, ale všichni už publikovali zprávy, že vývoj teplot je nezastavitelný, čili v příštích letech teplota stoupne o 2,7 nebo 3,2 stupně. Upozorňuji, že již dlouhou dobu existují studie, že všechno nad 2 stupně navýšení znamená nevratné procesy ve všech dimenzích přírodního prostředí. Ale to pak znamená, že klíčovou otázkou není diskuze o emisích automobilového průmyslu, ale je to diskuze o adaptačních procesech na změny přírodního prostředí. Přičem klíčové jsou sucho, teplota, voda, invazivní rostliny a vírusy a potravinové riziko. No a teď máte další zajímavé aspekt. Virtuální voda. Co vám to říct? Někdo řekne, no virtuální voda, no to je nějaká technická blbost, nějaké ITčkové věci. Ne. Je to koncepce, kterou rozvinuli Američané v chicagské škole a znamená nasledovné. Na každý výrobek potřebujete vodu. Na rajské labličko 180 litrů. Na auto 2300 litrů. Teď spočítám vaši produkci v daném teritoriu a spočítám, kolik jste spotřebovali vody. Jestliže jste spotřebovali více vody, než je váš hydrologický potenciál, znamená to, že jste vodu ukradli sousedním zemím, takže byste jim měli tuhletu krádež kompenzovat. Dokonce předpokládali, že by se navrhla situace, ve které bychom hodnotili jednotlivé země podle toho, jakým způsobem uspokojují nebo kradnou vodu. Tahle ta koncepce je stará 12 let. Navrhli Američané, aby se používali jako základ VTO. Umíte si představit, že by se přes tuhletu kriteriální funkci začali hodnotit čínský export nebo jiný export? Takže zatím se ta koncepce nepoužívá, je uložena ad acta, ale je připravena k použití. A otázka zní, proč se nepoužívá? Opět proč? Nejklíčovější otázka všeho. Odpověď zní prostě. Protože první, kdo by vznesl námitky, je Mexiko. Regulace Rio Grande znamená, že dneska 70-80% průtoku si zachovávají američtí farmáři pro sebe. Pro mexické farmáře zůstal zbytek, ale oni živí 18 milionů lidí. Problém dostupnosti tortily, té kukuřičné placky, základní výživy obyvatelstva se stává elementárním problémem. Pak se nedivte, že ta drogová válka mezi vládou mexickou a drogovými kartely po 12 letech skončila kapitulací vlády. Ne vítězstvím nad drogovými kartely. Nejnovější si mexický prezident prohlásil, že nejlepší bude ukončit tu válku, protože ty náklady jsou příliš vysoké. Pak se ještě divíte Trumpovi, že chce stavět tu zeď? Ale jestliže dokázali kartely zvítězit nad regulárnou armádou v Mexiku, které není drobonkou krajinkou o pár milionech obyvatel, pak se vás ptám, jakou sílu mají dnes jiné vrstvy společnosti, o kterých nemluvíme? Máte představu, že společnost je skutečně jednorozměrná a nemá svou vnitřní hloubku? A co vám říká organizovaný zločin, se kterým se sice nesetkáte, ale existuje? Není to pouze obchod s drogami, je to obchod s ilegálními migranty, je to obchod s náhradními díly, je to obchod s falešnými výrobky farmaceutického průmyslu. Je to gigantický blok. Dneska s ním ale nebojujeme, ale podle směrnice ESO 2010 ho zahrňujeme do růstu HDP. České HDP to zdvihlo o 0,8%. Super. Nejlépe dopadli Angličané, ty mají 2,6%. Pak tohle znamená další rovinu. Vy si skutečně myslíte, že všechny tajné služby zanikly pádem berlínské zdi a tím, že nemáme již studenou válku? Nebo ve skutečnosti nadále pokračuje nesmírně zložitá soustava špionážních služeb, tajných institucí a tak dále? Vřele vám odporučím, abyste si pročetili knihu Černá kniha CIA, která teď je na českém trhu. Obsahuje 18 kapitol, které popisují svržení zákonných režimů od svrhnutí Mosadeka v roku 54 v Iránu až po revoluci Majdan. Svržení Mosadeka bylo levné, 40 milionů. Majdan 3,6 miliardy.
Ale to souvisí zřejmě i s velikostí nákladů na realizaci úplatných systémů. Velmi poučná kniha. Můžete ji nazvat konspirativní. Problém je v tom, že tahle ta kniha je založena na uvolnění 50 tisíc dokumentů, které na základě přístupu k informacím musel umožnit americký kongres a jsou výsledkem jednání kongresových výborů pro kontrolu tajných služeb. Ale teď máme další rovinu. Skutečně si uvědomujete, že dnes máme obrovský vliv tzv. Mimovládek, které jsou není nikým voleny, nevíte, jak jsou financovány, mají obrovský vliv na média, obrovský vliv na formování veřejnosti. Jaká je to vláda? Kdo ji řídí? Kdo ji financuje? Jakým způsobem? Někdo začne řvát, to jsou přeci ty liberálové, ty lidé, kteří se starají o všechny ostatní. Taky ano, kromě jiných. No a pak tady máte další vrstvy, které skutečně vytvářejí složitou vnitřní hierarchickou strukturu společnosti, o kterých existenci nevíte, když se s nimi náhodou nesrazíte. Nebo nedostane se do zájmové sféry vplyvu. A jak byste se dívali na mediální front? Skutečně máte představu o nezávislých médiích? Tak si podívejte na skvělou knihu Koupení novináři od šéfredaktora Frankfurter Allgemeine Zeitung. Jak vytváříte zvláštním způsobem vhodné redaktory, vhodné témy, vhodné oceňování, platíte stážové pobyty, zaplatíte všechno, co třeba, pouze těm vhodným. Ale přeci oni vytvářejí veřejné mínění. To veřejné mínění nedokáže analyzovat pravdu a lež, nemá dostupnost všech informací, nemá net, nemůže kontrolovat všechny výroky a jejich pravdivost nebo lživost. No má. Proč to nedělá? Protože myšlení bolí, a je složité. A tu jste u základní otázky toho všeho, co vám popisu. Ta základní otázka zní prostě. Již nemáme odpovědnost za své činy a skutky? Hodíme je na někoho jiného? Hodíme je na naše politiky? Hodíme je na Brusel? Hodíme je na Američany? Hodíme na měsíc? Kdyby bylo možno, hodíme je na mimozemské civilizace? Nejsme svéprávné bytosti? Nemáme mozek k tomu, abychom činili kvalifikovaná rozhodnutí a jestliže na rozdíl proti minulosti máte přemíru informací, nedokážete s ní vybrat jádro pudla a na základě toho zvolit správnou reakci ve vazbě na všechny struktury, které jsou kolem nás? A nebo je pohodlnější nemyslet, prohlásit, přeci to bylo v televizi. Tak to musí být pravda. Je to prosté, jednoduché. Já dokonce se můžu sám před sebou tvářit, že nezodpovídám za důsledky přijetí téhleté strategie. No a pak jste u té klíčové otázky. Může existovat společnost, která by byla přijatelná pro každého z nás, ve které byste žili rádi, která by využívala technické zázemí k tomu, aby vytvořila podmínky pro rozvoj každého z nás? Abyste využili tu diverzitu, která existuje v tom, že příroda nevytvořila z těch 8 miliard ani dva jedince stejného druhu. Nenajdete identické jedince z těch 8 miliard. Znamená to, že různorodost je další primární směrnicí přírody. Ale pak to taky znamená, že měli bychom znát sebe, míru odpovědnosti a postavit se čelem ke všemu světu kolem nás. Nemůžu tvrdit, že mě to nezajímá, mě se to netýká, já se s tím budu zabývat za dva roky. Právě proto je nesmírně důležitá komprimace těchto procesů. Ty procesy probíhají stále rychleji, probíhají stále propojeněji. A tak, jak tvrdíme, že konektivita je základem internetu věcí a internetu lidí, tak konektivita procesů je hlavním fenoménem budoucnosti. Ale to pak vyžaduje změnit myšlení. Takže interdisciplinarita, propojenost, architektura souvislostí, pochopení využití informací a přijetí odpovědnosti za rozhodování, protože se rozhodujeme informovaně a kompetentně. Jestliže tuhle tu tezi přijmu, pak nebude pro mě hrozba ani technická revoluce, ani změny přírodního prostředí, ani ostatné fenomény. Problém je jen v tom, chci přijmout tuhle tu odpovědnost, chci se změnit, anebo je prostší a pohodlnější říct, že já se nemusím změnit, ať se změní ostatní. Já se změním pak. A to budou říkat všichni. No a teď budete mít takovou krásnou možnost, budete volit do Europarlamentu, všichni vědí, že ten Europarlament nic neovplyvní. Ovlivní zásadně některé věci,
A budete vybírat a vybírat a vybírat a v podstatě máte 21 zástupců v Evropském parlamentu, co při 843 členech znamená velmi málo. Ale těch 21 lidí může udělat propojení napříč parlamentu. Může vytvořit šanci, aby ten bruselský moloch byl jednou smysluplný. Ale prosím vás, hlavní boj bude veden tady, v Čechách. A ty Čechy budou klíčové. Ten Brusel bude pouze obálkou, ale klíčové budou Čechy. Ale jestliže se spojí obálka a vnitřek, pak můžeme reagovat na všechny procesy, které jsou kolem nás. A pak to smysluplné zvolení poslanců i do Europarlamentu, i v parlamentních volbách bude propojením rozumu v krizové situaci. A jestliže vám někdo tvrdí, že nejsme v krizové situaci, zkuste si přečíst klíčové materiály, které jsou publikovány ve Spojených státech, v Evropské unii, z vědecké fronty a tak dále. Víte, v čem je problém? Jsme nejblíž globálnímu válečnému konfliktu od kubánské krize. Jenomže tentokrát jedno z klíčových poučení pro Američany bylo, oni stále měli představu, jestliže se rozpoutá nukleární holokaust, že ho můžete zastavit. Nemůžete ho zastavit. Již to povede k totálnímu zničení. Dokážete zastavit tyhle ty procesy. Proto ta ruská strategie mrtvé ruky je jednoduchá. Můžete zlikvidovat celé ruské vedení a ty rakety budou létat dál a budou ničit planetu bez ohledu na to, že už nikdo živý na té straně nebude. Víte, které oblasti se považují za nejméně dotčené v příštím konfliktu? Austrálie a Kanada. Ostatní část. Oni zničením Evropy, Ruska, státu Jižní Ameriky. Ale jestliže tyhle tyši jsme schopni tohleto rozpoutat, jediná cesta, jak zastavit tyhle tyši, je spojit rozumné lidi. A jestliže můžeme zastavit tenhle ten proces, nemůžeme, že v přírodě vládne dynamický klíčový princip. Znamená to, že když velký tlak, zároveň vzniká protitlak, který obnoví původní rovnováhu. To se stane i v případě lidského druhu, v případě nukleárního holokaustu. Ale naše otázka zní, jestliže jsme skutečně homo sapiens, pak musíme minimalizovat zbytečné oběti. Pouze tak dokážeme, že jsme rozumní. A jenže nám nezáleží na rozsahu zbytečných obětí, tak pak řeknu otevřeně, nedivte se věcem příště. A nedivte se tomu, v čem se ocitnou ne vaši, ocitneme se již my. Kdo má pouze tři čísla. Obrovský výzkumný analytický tým Rockefellerovské finanční instituce. Totální globální finanční krize a krize ekonomiky nejpozději do roku 2020. Druhý údaj. Nejmenovaný generální štáb počítá s tím, že dojde ke globálnímu konfliktu s použitím termojadrových zbraní nejpozději v roce 2020. To nejsou katastrofické vize. Ti, kteří znají tyhle dokumenty, ví, o čem mluvím. Třetí, příroda radikálně urychluje změnu přírody. Máme více jak 10. Ale máme 10 let k bodu obratu, nebo 10, možná 5, možná 2 léta k bodu zlomu. Ale buď se všichni spojíme, anebo ten bod zlomu nastane a pak se prosím nedivte všemu, co bude kolem nás a pak tahle ta přednáška pro vás bude připadat jako velmi pozitivní scénář příštího vývoje. Otvářím prostor pro otázku. Pane profesore, to bylo vyčerpávající a já teda začneme Soňa. Jsem jít pryč. Pane profesore, dočetla jsem se informaci, že Číňané vytvořili umělé slunce. Víte o tom něco? Má to být zdroj nevyčerpatelné energie? Ne, není to umělé srdce a slunce, ale jsou to dvě věci zvláštní. Poprvé, nejsilnější superpočítače již nemají Spojené státy, ale Čína. Používají se na modelování takzvaného geoinženýrství. Oni nechtějí vytvořit umělé slunce, chtějí vytvořit umělý měsíc, který má ozařovat většinu východní části polokoule. Má zamezit tomu, aby se objevovala noc. Nemusíte mít veřejné osvětlení, máte obrovské energetické úspory, rostliny můžou růst, pořád a tak dále. Ale Číňané opomíjí. Jaké hodiny máte v těle, každý z vás? Nejenom biologické,
Máte dva typy hodin. Hodiny statické, které snímkují a dávají časovou intenzitu každému vašemu prožitku. Ale je to jako série fotografií. Pak máte tokové hodiny, které v kontinuální tok procesu. Jestliže do tohoto procesu zasáhnete tím, že nemáte možnost spát ve tmě, změní se biochemie, změní se regulace vašich neuronálních systémů, dochází k neuronálním poruchám a tak dále. A v konečném důsledku bude obrovský růst nemoci. Ptám se, je náhoda tento návrh? Nebo není náhoda? Do tohoto je další návrh, kdy Američané předpokládají, že by rozmístili v prstencové podobě kolem zeměkoule pás mikročástic a tyhle ty mikročástice by odrážely sluneční energii, čímž by snížili intenzitu dopadu slunce na povrch planety, čímž by měli snížit globální oteplování. Někteří dokonce to kombinují s rozprášením síry a síričitých mraků. Ale proč to nedělají? Protože si neuvědomují, nebo přesněji ti, kteří to mějí realizovat, si uvědomují, že neznáme systémové dopady toho, co by to znamenalo pro člověka a planetu. A ukazuje se, že modelové scénáře to potvrzují, ty destrukční síly budou neporovnatelně větší jako globální oteplování. Čili z tohoto hlediska ne, bude to umělý měsíc s zářením. Kdybyste chtěla vytvořit umělé slunce, musela byste znát cyklus. Musela byste mít něco jako tokamak. Plazmový reprodukční zdroj. Ale tam mluvíte o miliardách atmosfér, milionech stupňů, gigantické spotřeby energie na magnetické pole, které udržuje plazmatický okruh v nedotčeném stavu, a to zatím nedokázal nikdo. I když jako zdroj energie by fúzní reaktor byl nesmírně dokonalý, ale spíše se zamyslete nad jinou věcí. Teslův vynález energie z ionosféry. Již to existuje nebo ne? Některé náznaky ukazují, že ano, protože některá zařízení mají tak velkou energetickou spotřebu, že klasickými zdroji to nemůžete zabezpečit. Mají tedy jiný skrytý zdroj? Nevím. Nebo přesněji, nebudu diskutovat na tohle. Děkuji. Tak, přátelé, kdo byl další? Tak. Vás rád se ptám, jak vnímáte současnou situaci ve Venezuele. Co považujete za hlavní příčiny té krize, jak odhadujete budoucí vývoj a podobně? Děkuji. Poprvé, ve Venezuele vznikly problémy, když cena ropy klesla na minimum. Jako kdyby se někdo náhodou dohodl, aby ta cena ropy klesla na minimum, ale prosím vás, neopomeňte, že pro Američany je to taky problém. Protože jestliže cena ropy klesne pod $59 za jeden barel, návratnost investicí do frakování plynu a do těžby ropných písků. Otázka zní, jsou ochotní, i když jsou to ekonomické ztráty, srazit Venezuelu na kolena tím, že bude nízká cena ropy? Nedaří se jim to. Teď ta cena ropy stoupá. Vidíte to na ceně benzínu a všeho ostatního. Ale neopomeňte, prosím, další zkušenost. Celý experiment ve Venezuele využíval obrovně jiného. Největším investorem ve Venezuele nejsou Rusové, ale podobně jako v Africe Číňané. Číňané chtějí expandovat do světa. Klasická ukážka. Proč máte dvě hodvábné stezky? Jedna je pevninská a jedna je námořní. Není náhodou, na té námořní trase má být rozmístěno 21 námořních základen čínské flotily. A jaké cvičení probíhají již poslední 3 roky v Jihočínském moři? Není jsou to náhodou společné cvičení čínské flotily a tichooceánské flotily ruské? A jak se vyjádřil nedávno Pompeo, ministr zahraničí? Musíme zarazit čínské expansivní snahy, musíme zatlačit v Jihočínském moři. Nepřipadá vám to jako vytváření krizové situace? A jestliže převážná většina rozumných ekonomů varuje před gigantickou ekonomickou krizí, která má překonat důsledky roku 29, jak je vyřešíte nejlépe? Soustředěním pozornosti na zahraniční problém, kdy prohlásíte, že nezvolený prezident venezuelské vlády. A jak vznikl? Nevznikl podobně jako na Majdanu tímhletím způsobem? No jenomže problém, kterým zatím narazili, je to, že ta armáda stále stojí za Madura. Není to jenom proto, že ty nejvyšší důstojníci jsou odměňováni a mají posty a mají peníze a všechno ostatní. Je to součást boje v Jižní Americe, kde po období, kdy padly vojenské diktatury, znova jsou nastoleny vojenské vlády. Nebo chcete tvrdit, že brazilský prezident je milovník demokracie a lidskosti? Vemte si jeho vyjádření.
nebo další prezidenti, kteří kromě Kolumbie padli a byli nahrazeni pravicovými diktáty. Jako kdyby někdo opět uplatnil Monroeovu doktrínu o tom, že Jižní a Střední Amerika je zadní dvůr Ameriky a tam si Amerika má právo udělat, co chce. A jestliže se postupně utlumuje konflikt v Sýrii, nepotřebujete vytvořit novou konfliktní zónu, ale v oblasti, kterou máte v dosahu svých ozbrojených sil a která může být znova achilovou patou dalšího vývoje na planetě? Právě proto vám skutečně odporučí, přečtěte si tu knihu, černou knihu CIA, abyste pochopili, jakými metodami, jakým způsobem fungují americké demokratické síly. Včetně příběhu plukovníka prodávali iránský heroin ve Spojených státech a z toho financovali operace, které odmítl financovat americký kongres. Nic se nedělo. Myslíte, že se situace změnila, namísto Reagana je tam někdo jiný? Vůbec ne. A kromě toho skutečně zkuste popřemýšlet o zbraňových systémech, taky ruských zbraňových systémech. A budete mít odpověď na to, co se děje, proč je Sýrie zkušebnou, jako byl Vietnam, a podobným zkušebním poligonem může být Venezuela. Ovšem tentokrát tam budou hlavní hru hrát Číňané, ne Rusové. A neopomeňte jednu drobnost. Kolik amerických státních dluhopisů vlastní čínská centrální banka? 1,7 bilionu. Kolik je po lehotě splatnosti? 1 bilion. Číňané kdykoliv můžou požadovat proplacení státních dluhopisů, které emitovala americká vláda. Ale kromě toho, kolik je trhová kapitalizace čínských suverénních fondů? Je jich 11. 2,7 bilionu. Největší část z kapitalizace státních suverénních fondů na planetě. Celková kapitalizace státních suverénních fondů je dnes 5,7 bilionů. Umíte si představit finančnou sílu těchto financí? Ale nepodléhají vládě evropské mocnosti. A co kdyby někoho napadlo, aby požadoval splacení těchto dluhopisů? Nebylo by to zajímavé garde ve světové ekonomice? A nebo by tam fungovalo něco jiného, protože zahraším zbraněmi a řeknu každý, kdo by chtěl, aby jsme proplatili ty dluhopisy, tak dostane na frňák. V rámci demokratického poučení o práve, které máte vy, menší státy. A někdo bude zase řvát v médiích, že tohle je konspirativní teorie. Jsem teorie, protože jestliže pravdu prohlásím za konspiraci, tak raději budu konspirátor a kolhář. Je milý? I když mám nálepku konspirátora a někteří lidé by mě nejraději utopili ve lžičce vody. Ale mají smůlu. Ty pravdivé myšlenky prosakují. A ne pouze tady, ale prosakují na různých místech, ale intenzivněji, a ti lidé chtějí znát pravdu. A to je to, čeho se děsí všichni ti, kteří šíří tyhle ty informace. Tak mám další dotaz tady. Pane profesore, pardon. Americký ministr obrany nedávno, to asi tak 14 dní, prohlásil, že pro Spojené státy americké by nebyl problém bojovat na dvou frontách. V Jihočínském moři a na východě Evropy. Máme historickou paměť. Víme, jak dopadl Hitler, víme, jak dopadl Čingis Khan, taky dvě fronty. Myslíte si, že to bylo velkohubé, typické americké, anebo mají opravdu takový potenciál, že by mohli vyhrát obě tyto války? Zeptám se vás jiným způsobem. Co to znamená raketa Avangard? Nemusí. Používá kinetická zbraně. Používá 3000 stupňovou plazmu, kde dopadne zničí 30 km čtverečních, ale má jednu výhodu. Nemáte žádný radioaktivní spad. Teď se vás zeptám, a magnetická housenka jako pohon jadrových ponorek? Používáte v podstatě turbínu, která využívá mořskou vodu. Nemáte žádnou zvukovou, tepelnou nebo jinou stopu. Ta ponorka proplouvá 10 metrů od a vy ji neodhalíte. Zakotví 10 km od amerického pobřeží a neodhalíte ji. Ty ponorky třídy Borej mají tyhle ty vlastnosti. Jestliže ta ponorka zakotví 10 km od amerického pobřeží a má 18 raket a každá raketa má 11 až 18 multihlavic, ale vy nevíte, které jsou klamné a které jsou aktivní. Kolik času vám zbývá na reakci červeným telefonem, jestliže ta raketa byle? Kdysi největším plusem červeného telefonu bylo, že jestliže by Rusové náhodou nebo Američané náhodou odpalili rakety, do doby dopadu trvalo to 20 minut.
Mohli jste dosáhnout sebedestrukce, jestliže jste se dohodli s druhou stranou. Kolik času máte na zastavení útoku teď? Další otázka. Proč Putin prohlásil, že Rusové použijí od prvního okamihu války termojadrové zbraně? Protože konvenční převaha NATO voči ruským konvenčním sílám je 6:1. Rusové by vydrželi válku na 3 týdny v konvenčních zbraních. Ale z hlediska jadrových zbraní a zbraní prvního úderu mají největší sílu. Můžou vymazat Spojené státy i Evropskou unii bez jakýchkoliv problém. Stačí, když si skutečně prostudujete vojenské technologie současnosti a budoucnosti. A co byste řekl, takovou tu bomba dopadne? Roztrhá se na tisíce malých bomb, ty explodují a každá z těch malých bomb obsahuje 1000 kuliček iridie. Mají vysokou průraznost. Nevytáhnou je lékaři, protože nedokáží identifikovat. No několika měsíců vám způsobí rakovinu. A nazývá se to technologie DIME. A co byste řekli na granát, který vystřelíte zpoza rohu? Ten granát je řízen umělou inteligencí. Podle rychlosti otáček a jiných věcí spočítne, kde je nejlíp, aby vybuchl. Vybuchl v optimální výšce s tím, že množství částic způsobí déšť část. A je to granát, který střílíte zpoza rohu. Co byste řekli na další technologie? Nesmrtící. Já vám pouze spálím sítnici, oslepím vás do konce života, ale jsem lidský, protože to je nesmrtící. Nebo špinavá bomba, kdy budete několik dní zvracet nekontrolovaně, vy zvracíte vlastní vnitřnosti, ale vás nezabí. A co byste řekli na neurologické zbraně, kdy změní vaše neurální sítě a vy budete plně dožadovat? A proč bych vás obsazoval, když změní vaše myšlení a vy budete mými vojáky? Bez toho, abyste si to uvědomili. A co byste řekli na genetické zbraně, které změní vaše DNA, to změny DNA se promítne do vašich potomků. A ty genetické poškozené struktury se budou přenášet dál geneticky. A co byste řekli na Fort Detrick a Obolensk? Znáte, co to je? Víte, že jsou to největší výzkumná produkční pracoviště pro biologickou a bakteriologickou válku? Všechny pracují na plný výkon. A použijete to, čeho se bojí nejvíce u Severní Koreje. Geneticky scénovaná biologická zbraně. Čili prosím vás, uvědomte si. Zatím v historii vždy, když jste vyvíjeli nějaké zbraňové systémy, někdy jste je použili. Druhá věc. Jestliže existují válečné konflikty, ve kterých se počítá v průběhu 24 hodin s obětmi v rozsahu stovek milionů lidí na obou stranách, jestliže vyvoláte jaderný konflikt, že ho nikdy nedokážete zastavit. To je klíčové poznání. Znamená to, že nemůžete dělat řízenou termojadrovou válku. Ale pro nás větším nebezpečím budou jiní držitelé jadrových zbraní, například Pakistan a Indie. Zatím se pouze ostřelují dalekonosným dělostřelectvem. Co kdyby vzkrslo v některé vyšinuté gebuly, že by to začali řešit jiným způsobem? No, když vyhrožuju, to ještě dobré. Znáte to, pes, který štěká, nekouše. Horší bude, když budou sticha. A pak bych se obával. A ostatně Jihočínské moře, proč Jihočínské moře? Protože je tam Tajvan? Nebo protože jsou tam největší zásoby ropy a plynu na kromě Severního ledového oceánu. Prostě. Vybuduje umělý ostrov. Kolem umělého ostrovu vyhlásí 12-milové pásmo. Jestliže vytvoříte řetěz ostrovu, kde se 12-milové pásmo překrývá, ukrojíte část Jihočínského moře. Teď se zeptám, jak dopadl soud mezi Vietnamem, Indonésií a Čínou o Jihočínské moře? S tím, že mezinárodní arbitráž rozhodla, že Číňané mají právo pouze na 12-mílové pobřežní pásmo. Načež Čínská lidová republika odpověděla, že je to nezajímá a nárokují si 500-mílové pásmo. No a kromě toho, neopomeňte, Číňané mají nejdokonalejší superpočítače, Číňané plánují let na měsíc, vybudovali vlastní oběžnou stanici. Technologicky řeší v podstatě 99% výroby produktů na planetě, 180% je špičkové úrovně a již to dávno není země, která vyráběla Vietnamky a trička. Z tohoto hlediska je to asi takový proces. Amerika upadá, Čína roste, Rusko zůstává stejné, ale jestliže Čína naroste nad jistý rozměr,
pak pochopíte, proč se Američané bojí toho, co udělal admirál Cheng v roce 1352. Největší flotila na planetě, 20 000 vojáků, 20 000 obchodníků, 1500 lodí, plaví se ze Šanghaje podél celé jihovýchodní Asie. Všude urovnávají konflikty, nastolují mír a tvrdí, že jestliže lidé budou bohatí, nebudou válčit a budou spokojení. Ale mír musí být podmínkou. Do dnešní doby stavějí sochy tomuto admirálovi, protože přinesl mír, i když pod čínskou egidou. A Američany nesmírně irituje, že to byl Číňan a ne Američan. Takže asi tolik k vaší otázce. I když teď vidím, jak budou zuřit někteří bezpečnostní experti na Slovensku a budou vyzvánět o tom, že to, co říkám, jsou konspirativní. Já se jenom divím jednomu. Oni si opravdu myslí, že přežijí tu termojadernou válku? Když budou lhát? Nevím. Tak, máme tu další dotaz. Pane profesore, Pařízek, Litoměřice, na začátku přednášky jste položil otázku, známe naši společnost, a v průběhu přednášky jste na ní rozsáhle odpovídal. Ale já bych tu otázku trošku modifikoval. Chceme znát naši společnost? Odpověď je prostá, ne. Protože kdybychom přiznali, jakom stavu ta společnost je, můžeme zároveň a musíme přiznat odpovědnost za dosažení stavu, ve kterém žijeme. Je to odpovědnost každého z nás, podpustili, aby ten stav společnosti byl takový, jaký je. A pak by nás nikdo nikdy z historického hlediska nespavil odpovědnosti, že jsme to dovolili. A proto je lepší neznát společnost. Kojit se s šťastnými nadějemi, že přijde ten známý Japonec Sato a vyřeší Sato. Ovšem, slyšel jsem hlášku, Japonec přišel na české hranice, uviděl Čechy, otočil se a šel pryč. Čili pravděpodobně i ta strategie Japonce Sato nebude úspěšná. Ale bohužel já se zeptám ještě složitěji. Chceme, aby děti naše znali pravdu a společnost? A nebo jim budeme tlačit do hlavy ke dlubny s tím, že tedy budou dostávat takzvané osvědčené pravdy, které nebude třeba zvažovat, hodnotit, přemýšlet nic, protože dostanou předvaženou rýži. Pouze ji ohřejí. Dokonce bude v ekologických sáčcích. Z tohoto hlediska s vámi souhlasím, že bohužel nechceme znát, ale je tam jeden pozitivní moment. Když si na takovéhle přednášky přišlo 5-6 lidí. Dneska vím proč, ale je tu méně lidí, ale to nevadí, ten počet roste. A další zvláštnost. Neumíte si představit, kolik lidí mě oslovuje například i na univerzitách a podobně. Chtějí znát informace. Nemusíte do nich hustit ty věci. Oni sami přemýšlejí. To vidím jako pozitivní moment. Samozřejmě na druhé straně musíte počítat s osobními útoky a s osobními důsledky, které já teď obnáším sám na sobě maximální míře. A proto jsem byl nesmírně potěšen, když minulý týden v pátek publikovalo SME, které mě nemiluje, soubor nejvýznamnějších vědeckých osobností Slovenské republiky současnosti. A na 15. místě čirou náhodou a s během historických událostí se nachází jméno mé. Na druhé straně univerzum je skvělé, protože mi to hned dalo vyžrat na druhou stránku, protože mi odebrali právo školit doktoranty, protože poprvé nemám karenty a podruhé nejsem odborník. A karenty nemám proto, že Ministerstvo školství Slovenské republiky vydalo nařízení, podle kterého u všech pracovníků, kteří nemají 100% úvazek na univerzitě, se vymažou všechny monografie, karenty, práce a publikace a so zpětnou platností 4 roky dozadu. No a na základě toho mi samozřejmě všechno vymazali, takže vymazali 9 monografií, 25 karentů a všechno ostatní, čímž pádem neplním požadavky na školitele a jakožto neodborník jsem vyřazen ze soustavy školitelů doktorandského studia. Děkuji pěkně. Alespoň mám více času na přednášky, jako je tahle. Vidíte, jak je to univerzum geniální. Pane profesore, tady máme dotazy ze posluchačů z rádia. Dobrý večer, pane profesore. Já jsem si zibrejle. Víte něco o krizi v roce 1983 na podzim? V jedné knize se píše, že byla ještě horší než krize karibská, neboť se na jednu hodinu odmlčila radiová komunikace na od nás. Tady to někde interferuje. Pozdravuje Mirek a ptá se Mirek, jestli o tom něco víte.
Ta krize souvisela i s tím, co se stalo pak následně v Rusku, kdy ruské senzorické systémy zaznamenaly start amerických raket a po jednom plukovníkovi, který zodpovědal za řízení protiraketové obrany, bylo požadováno, aby spustil odpal ruských raket. Ten člověk zachránil civilizaci, neodpálil ty ruské rakety. Pak se za 15 minut ukázalo, že to byla chyba senzorických systémů a žádné americké rakety nestartovaly. Skutečně v tomhletom roce jsme byli nejblíž nukleárnímu holokaustu. Stačí, aby ten plukovník podlehl psychóze a odpálil to? Paradox je, že opak propustili z armády a dožili jako prostý důchodce s minimem důchodu. Jo, posmrtně to známe. In memoriam, pomýšlím kohokoliv, kdekoliv, kdykoliv, za cokoliv. No ale faktem je, že tohle to byla skutečně nejnebezpečnější fáze vývoje a někteří konspirátoři taky říkají, že to bylo testování jinými civilizacemi, jak budeme schopni zvládnout krizový stav. Ale na tuhletu tému se nechci vyjadřovat. Skutečně jsme byli blíž nukleárnímu holokaustu jako v roce 63. To je pravda. No, máte tady taky další problémy, ale ty se týkají především uložení ztracených jaderných zbraní. Těch jaderných zbraní bylo ztraceno více jak 40. Máte tam prvy, ty byly postraceny po různých částech planety. Nikdo neví, co se s nimi děje. A kdyby náhodou došlo k explozi téhleté bomby, tak se prosím vás nedivte, nedošlo k žádnému jadernému úderu, ale pouze ke zlyhání zabezpečovacích zařízení. Nevím, jestli víte, ale při sedmidenní válce se objevila jadrová zbraň, kterou použili Izraelci, která spadla a ze 7 zabezpečovacích zařízení 6 selhalo. Něco podobného jako havárie bombardérů ve Spojených státech, kdy bohužel z 9 zabezpečovacích zařízení 8 selhalo a zůstal jediný. A kdyby ten povolil, tak uvidíte explozi 1 megatunové třífázové kobaltové bomby na teritoriu Spojených států. Třífázová kobaltová znamená prostě to, že nejdřív vám exploduje uranová bomba 235, pak vytvoří proud neutronu, který aktivuje protonový vodíkový cyklus, teplota 15 milionů stupňů, velkost ohnivé koule přibližně 3 až 5 kilometrů, délka trvání 3 až 9 vteřin. Spálí všechno v rozsahu 60 kilometrů. A ta vytvoří proud neutronu, který mění kobalt na radioaktivní kobalt s poločasem rozpadu 11 000 let. Tahle ta zbraň totální destrukce zlikviduje 1200 km čtverečních na 11 000 let. I takové zbraně existují. Ale buďte rád, protože tahle ta bomba vás alespoň spálí. Kdybyste použili vakuovou bombu, tak ta vám roztrhá plíce, uvaří mozkovo-míšní mok, vyseje všetok kyslík z atmosféry a vy se udusíte, jestli vůbec přežijete tlakovou vlnu. Je to nejsilnější nejadrová zbraň. Ale to jsou věci ne na dobrou noc a pěkné spaní. Tak já tam dotaz publika. Dobrý večer, pane profesore, Šárik z Evaně. Chtěl bych se z vás zeptat, co si myslíte o našem prezidentovi Miloši Zemanovi, kterého jsem teda volil, ale teď s ním nesouhlasím pomoc ve všem. Když si vezmete Venezuelu, Izrael, jo, a ještě Afganistán. Jak tam teďka byli vojáci, jak tam zařvali, no, nebo jak to mám nazvat. Co si o tom myslíte, mě zajímal váš názor na to. Promiňte, můžu být diplomaticky nediplomatický? No comment. Máte něco podobného, jako kdybyste mě septali na slovenského prezidenta, opět musím odvětit no comment. Tím víte, co jsem myslel, díváme se do očí, rozumíme si navzájem. Děkuji pěkně. Tak, dotazy z rádia. Dobrý večer. Pane profesore, co říkáte tomu, že i do alternativních médií se infiltrují různí studenti růžičkové z národní a podobní infiltráty? Máte o tom nějaké povědomí? Ptá se posluchač Jirka z Pardubic. No, řeknu vám to takhle. Jestliže chcete zdiskreditovat alternativní média, tak tam nasadíte lidi, kteří je skutečně zdiskreditují. Poukáží minimálně vnitřní rozpor hlásaných téz a antitéz a budou způsobovat ne doslova zničení, ale pouze nedůvěryhodnost těch médií. Já vám uvedu jeden příklad. Na slovenském netu existuje stránka, která se nazývá Zemři.sk. Je nesmírně agresivní, říká, že každý, kdo není souhlasí s mainstreamem, by měl zdochnout a podobně.
Když se na to poukazalo a dokonce se tvrdilo, že by se o to měla zajímat policie, tak to najednou nazvali humoristická stránka. Protože ti čtenáři nepochopili, že zdochni SK neznamená, že vás chci zabít. Pouze si s vás dělám šouf. Druhá věc je, že skutečně, bohužel, ta mediální fronta je šílená a já vám skutečně odporučuji, přečtěte si práci bývalého šéfredaktora Frankfurter Allgemeine Zeitung, nazývá se Koupený novináři. Excelentní ukázka, jaký lidé jsou vybírani do médií, jakým způsobem, jak infiltrují alternativní média, jakým způsobem snižuje jejich důvěryhodnost a jak se musí utlouct jakákoliv jiná myšlenka. Protože dnes, bohužel, máte znova tvrdou normalizaci názoru, které nesouhlasí s tím, kdo někdo považuje za mainstream. A tahle ta normalizace, já říkám, už čekám pouze na autodafé, to by bylo nejlepší, spálit všechny odpůrce, ale jak mi upozornili kolegové z Karlovy univerzity, můžu čekat něco jak Jan Hus? Já jsem ovšem okamžitě odtušil dřevo podraží. Jo, ale bohužel skutečně je to nejlepší způsob, jako zničit jejich pověst, je infiltrovat, znedůvěryhodnit a to ostatní již dokonají další placení nohsledí. Tak vážně, mám další dotaz tady z publika, ale předu. Martin Marcián, Svobodný vysílač. Já se zeptám, jak z toho ven mluvit s lidmi, s rodinou, s našimi dětmi, protože cesty vždycky jsou a ta naděje umírá poslední, tak aby to nebylo takové. Ne, já vám to řeknu prostě. Existuje velká studie, kterou dělali na americkém Stanfordu, která se zabývala, kolik lidí musí být na to, aby nastal zvrat ve společnosti. Ta studie potvrdila, že stačí 25% zapálených lidí. První poznatek. V Čechách, nevím, jak je to na Slovensku, tam je to horší, ale jsme již na hranici 20%. Potřebujeme 5% lidí, kteří přemýšlí. Pak můžete uskutečnit zvrat ve společnosti. Druhá věc, skutečně máte pravdu. Mluvit, říkat, dávat informace. Já před 20 lety jsem se rozčiloval, proč ty lidi nepřemýšlejí. Pak jsem pochopil, že je to zbytečné. Již léta dělám jedno jediné. Dám lidem informace, ať se zamyslí, rozhodnou kompetentní a informovaní, ale volba je na nich, na nikom jiném. No a kromě toho neměl bych tady být. Protože vy jste ze Svobodného vysílače a u nás existuje usnesení vědecké rady našeho ústavu, které zakazuje jakoukoliv komunikaci s takzvanými konspirativními médií. Vy jste na čelném místě. No, čili zní otázka, hledá ještě věda pravdu? Nebo hledáte peníze, granty, prostor v médiích, akademické funkce a tak dále? Není povinností vědce zamýšlet se nad hledáním pravdy a důsledky, které vyplynou z poznání pravdy? A nebo je to něco, co hlásal bohužel pan mistr Jan a dopadl, jak dopadl? Uběhlo 600 let a výsledek bude stejný? Nikam jsme se neposunuli. A pak ještě budete mluvit o zářné budoucnosti? Nebo ten primitivismus obět zvítězí? A zvítězí lež, posluhování a to, co mu říkáme kvízlingovština? Ti, kteří neznají historii, to byl norský ministerský předseda, který vlezl a Němcům až do análu. No a to znamená, já se ptám, nejsme povinni jako vědci mluvit pravdu? Nebo je prostší, jak nemenovaný člověk na Slovensku prohlásí, všichni, kteří nemají můj názor, jsou agenti ropného průmyslu, jak tento pán prohlásil v interview? A já se ptám, proč se bojí vědci mluvit pravdu? Protože pak se vám stane to, co mě, že víš, kdyby ten projekt vedl někdo jiný, tak by jsme ho schválili. A protože si ho vedl ty, který jsi chápan jako rozporuplná postava, projekt neschválíme. Čili už jsme dospěli do tohoto stavu a ještě chcete na něco dalšího? A toho slavného politika SPD, který prohlásil. Když fašisté přišli pro komunisty, mlčel jsem. Pak přišli pro katolíky, mlčel jsem. Pak přišli pro protestanty, mlčel jsem. A když přišli pro mě, nebyl nikdo, kdo by se za mě postavil. Zajímavé. 30. let, 80 let, 90. Změnilo se něco ve společnosti? Máte odpověď. I když vidím, jak zuří někteří mý kolegové. Tak. Pomaly se budu bát v pondělí přijít do práce. Dotaz od posluchačky Jarmily.
Pane profesore, já se to pamatuju, protože blbě vidím a půjdu dál. Co říkáte tomu, že podle německé tajné služby jenom v Německu funguje na 5 000 džihadistů, kteří se zamontovali do těch imigračních vln? Domníváte se, že těch 5 000 vycvičených, předpokládám, já osobně tedy i vyzbrojených lidí s mešitama, že by mohli být nebezpečí pro nejenom Německo, ale Evropu? Já vám řeknu jiný opět odpovím jiným způsobem. Jestli sledujete scénáře vojenských konfliktů budoucnosti, tyhle vojenské konflikty nebudou zahájeny oficiální armádou. Budou zahájeny nájemnými žoldáky a zmluvnými kontraktory. A kdybych byl konspirátor, tak bych vám řekl, že hned vidím 5 000 zmluvných kontraktorů, kteří na dan pokyn. Vemte firmu, která je známa předtím jako Blackwater, dneska se nazývá Akademika. Kolik zmluvných kontraktorů dnes šéfuje Akademika? Není to náhodou 250 000? Výzbroj mají z amerických přebytků, plat mají skvělej, 250 až 500 dolarů na den. Podepíšou pouze to, že když je zabijí, tak pozůstalí nechtějí žádné požadavky. Jsou skvěle vycvičení, většinou je, co je zajímá, je konto. Paradox těchto zmluvných žoldáků je v tom, že jestliže vyvolají termojadrovou válku, žádné konto mít nebudou. V tom je ta historická spravedlnost. Z tohoto hlediska skutečně někdo by až řekl, že je to skrytá tajná armáda, která bude plnit své cíle. A co vám říká projekt Gladius? Německá tajná služba, francouzská tajná služba, italská tajná služba, 60. léta. V rámci projektu Gladius odstraníte jakoukoliv osobu, novináře, politika nebo kohokoliv, kdo by ohrožoval jisté strategické záměry. Jedná se o 15 vražd, pak se vyšetřování Gladia zastavilo, ale všechny dokumenty existují. Umíte si to představit, že to je vražda z politických důvodů bez jakékoliv. No a co byste řekl na další paradox? Co vám říká slovo echel? Nic? Vy si neuvědomujete, že od 70. let, původně 12, dneska 24 amerických družic, vytvářející globální sledovací systém, nazývaný Echelon, monitoruje všechny druhy komunikace na planetě 24 hodin denně. Všechny druhy komunikace. V roce 2011 existoval vyšetřovací výbor Evropského parlamentu, který měl vyšetřit ekonomické a politické škody tohoto systému. Výbor zasedl, udělal analýzu a zjistil, že Evropská unie přišla o 225 miliard dolarů v důsledku informací, které získaly americké firmy a předběhly evropské. Ještě někdo mluví o demokracii? Systém funguje dál, ještě posilně. Funguje prostě. Jakákoliv forma komunikace přechází přes počítačové rastry a umělou inteligenci. Jestliže se splní kombinace jistých slov, začíná vyšetřování. Kdo tu zprávu poslal komu, jak často, s jakou frekvencí, pak se vytáhnou všechny zápisy sledování ne na 2 roky, na 15 let dozadu a zjistuje se, jestli to není potenciální nebezpečí. Jestli to je, pak se vás zeptám, co tajné věznice CIA. Přeprava tajných agentů mimo jakékoliv kontroly. Skutečnost, že vás odchytnou na ulici, odvezou vás letadlem do Iráku, tam vás budou mučit, protože Irák žádné zmluvy nepodepsal. A když po 2 letech zjistí, že nejste terorista, tak vás vyhodí někde na ulici a řeknou, oh, sorry, omyl. Umíte si to představit? A já nemluvím o fikci, vždyť opět existoval vyšetřovací výbor Evropského parlamentu, který vyšetřoval, že tyhle ty věznice byly v Polsku, v Rumunsku i v dalších státech. Proč o tom nemluví všichni ti sluníčkáři a všichni ti obhájci demokracie? Či to je projev demokracie? A o co to je pak? Tak pane profesore, vidím tady další dotaz. Pane profesore, já to asi špatně chápu. Rozuměl jsem, že pan profesor Staněk odhaduje možnou válku v roce 2020. 20. Má tedy význam vůbec ještě něco dělat, nebo se můžeme jich jen modlit? Děkuji, Olga z Českých Budějovic. Pozor, já nemluvím za sebe, já cituji materiály, které jsem sám četl a viděl. Tam se všude pohybuje horizont 19, nejpozději 20. Já nejsem autorem těch materiálů, aby mi nebylo vkládáno, že já prognostikuji nukleární válku. Ale otázka zní, jestliže funguje princip dynamické rovnováhy, jestliže mu pomůžeme, pak můžeme zastavit tyhle války chtivé procesy.
Ale jestliže ve všech vládách a ve všech organizacích a strukturách budou lidé, kteří doufají, že přežijí tenhle ten holokaust, pak se nedivte, že skutečně ten rok 2020 bude zlomovým rokem lidské civilizace. Opět, když budeme všichni strhat hlavu do písku a budeme mlčet, pak se stane to, co se mluvilo. Jestliže se tomu postavíme, stále je možnost to zvrátit. Asi neslyšela plně posluchačka bod zlomu a bod obrat. Ještě stále je možnost. Ale jestliže budeme pokračovat v tom, že největší problém je nejnovší český seriál Černé vdovy a jeho sledovanost musí být nesmírně vysoká, a to je to, co bude hýbat i cest českou budoucností, pak prosím bude mít pravdu ten scénář o roce 2020. Modlení nepomůže, musí se na to dívat pozitivně. Tenhle ten druh války zabezpečí, abyste měli kremaci bez toho, abyste byli členem spolku přátel Žehu, a kromě toho nemusíte platit za rozpilovou loučku, protože ten váš popel se rozpílí po celém evropském kontinentu. Třeba to vidět pozitivně. Tak vážení přátelé, bude 7:45, nějaký poslední telegrafický dotaz? Nikdo? Tak. No, ještě jeden, poslední skutečně. Já mám totiž za sebou již třetí přednášku. Dvě mám na ČVUT dopoledne. Co ní můžu poprosit, je to takhle blíž? Pane profesore, mě osobně by zajímal váš názor na to, jestli byli Američané na měsíci nebo ne, když jsme u těch konspirací a tak dále. Můžu vám říct otevřeně, skutečně tam byli, přistali tam, ale otázka zní jiným způsobem. Proč po skončení jisté mise žádné další mise na měsíc nepokračovaly? Jak se děje s výzkumem podivných jevů na povrchu měsíce, jako jsou záblesky, stíny různých konstrukcí a podobně? To není konspirace, bohužel ty záblesky na tom měsíci skutečně byly sledovány. A vy si musíte položit otázku, jestliže se dokázal uskutečnit jednotlivé mise na měsíc, kromě té nešťastné mise Apollo 13, a proč jste s tím přestal? Nebo ty miliardy dolarů, které jste vrazili do toho projektu, vás najednou nezajímají, a protože klíčová věc je, že budete létat pouze kolem planety Země. Nedál. A souvisí to například i s těmi zprávami, které se objevily, že rad družic například kolem Marsu najednou ukončil svou činnost. Nemyslím kuriozit, ale družice, které zkoumali Phobos, Deimos, které zkoumali některé části povrchu planety a najednou ukončili svou činnost. Nevíme proč. Možná se odklonili pouze galvanické články. Možná. A tu jste pak u dalších zajímavých sérií otázek, které kdybych dnes pronesl, tak bychom byl označen okamžitě za katastrofistu, konspirátora, nejhrubšího zrna a tak dále. Takže ty radí nepronesu v přímém přenosu, ale zkuste se zamyslet, proč astrofyzikové dnes konstatují ty korektní tohleto. My vlastně ve skutečnosti o struktuře vesmíru míme nesmírně málo. To jsou není chybné poznatky, jsou pouze minimální části nesmírně složitého systému. Genetika. Objevili jste na vaší DNA i motify, uzliny, které spouštějí enzymy a genomy. Nevíme proč, nevíme kdy, u každého jsou v jiné konfiguraci. Jak je to možné? Ale jsou klíčové pro genetickou skład. Další. Co vám říká neuroplastická mapa? Nejnovší objev neurologie. Neuroplastická mapa znamená, že se vytváří jisté neurální struktury po dobu našeho života. Jiné jsou při narození, jiné v mládí, jiné ve středním věku, jiné na konci života. Ty neuroplastické mapy znamenají, že jestliže se poškodí mozek, jsme schopni přeorientovat tok informací a udržet funkčnost systému. Ale je to v rozporu s tím, jak vzniká Alzheimer a Parkinson? Jsou to naozaj pouze chemické struktury, které způsobují neprůchodnost signálu, a ty chemické struktury jsou produktem mikrobioty v našem střevním traktu? Nebo jak to funguje? A nebo i další klíčová otázka naší civilizace. Je váš osud předdeterminován? O čem by svědčili kroniky palmových listů, kde máte popsanou minulost a budoucnost každého jednotlivce, státu, kontinentu a tak dále. Německá akademie dokonce věd koupila některé tyhle ty kroniky, všechno sedí. Ale jestliže je osud předdeterminován, tak proč bychom se snažili? Můj osobní názor je jiný. Váš život je kniha. Řazení stránek je určeno. Obsah stránky je vaší volba. To, co v té knize napíšete, je vaše odpovědnost. A jestliže chceme napsat tu pravdu odpovědnosti, pak musíme zvažovat, jací jsme a jestli podporujeme zlo nebo dobro.
I když v přírodě platí rovnováha dobra a zla a nemůžete zlikvidovat zlo bez toho, abyste porušili globální rovnováhu. Tři principy vlastní celému univerzu. Informace je základem univerza, představuje algoritmus jednání. Nositel je energie, hmotnost, čas, všechno ostatní. Druhá, dynamická rovnováha, která obnovuje funkčnost systému ve všech rovinách. Třetí, změna prochází ne pozvolným způsobem, ale kvalitativním skokem. Čtvrtá, čas je v našem chápaní pouze berličkou. Nemá analogii ve vývoji univerza. Je to naše pomůcka tak, abychom se orientovali v časoprostorové dimenzi. A poslední zajímavá poznámka. Umíte si představit, že by paralelní vesmíry existovaly ne miliony parseků od vás, ale že by se prolínaly s naší realitou, že existují na planetě místa, kde neplatí čas tak, jak ho znáte. Neplatí magnetické, gravitační. Znamená to, že máte tyhle ty prostorové difurkace rozmístěny po planetě? A jestliže víme teď, že na planetě existovaly nesmírné síly, nesmírné civilizace, dávno předtím, než to oficiálně přiznáváme, vemte jenom Gekle Tepe ve východním Turecku, které představuje Stonehenge, složené z tří koncentrických kruhů, které jsou zloženy z kamenu, které mají tvar sekiry a váží 7 až 20 tun. A jejich věk je 10 400 let. Platí historie, že první civilizace byla v Sumeru a Akadu před 5000. A jak byste se dívali na skutečnost kolísání hladin oceánů, kdybyste před 30 lety prohlásili, že oceány kolísaly v rozpětí 160-180 metrů, spáchali jste odbornou sebevraždu. Dneska víme, že oceány kolísaly v rozpětí 120 až 160 metrů hladiny. Vemte pohled na globus, vemte kontinentální šelf, znižte hladinu oceánu o 70 metrů, tak jak to bylo v posledním glaciálu. Jak budou vypadat kontinenty? Jak budou vypadat vazby pro živočichy, flóru, faunu a pro všechno ostatní? A není podmínkou neizolovanost drobného členění každé vědy, protože měli jste příliš mnoho informací a nedokázali jste vytvořit komplexní obraz, ale dneska máte moře informací, umělou inteligenci, výpočtové systémy a požaduje se jediné. Interdisciplinarita globálního obrazu světa. Dnes ji opět můžeme udělat. Po 600 letech od doby renesance. A kolik vědců je ochotno přistoupit k multidisciplinaritě? Jo, lidé jako Rupert Sheldrake, který se vzdal profesorské kariéry na Oxfordu, odešel na Vysočinu a píše tam teorie morfogenetických polí. Jsou další vědci, kteří se odvážili napsat pravdu a byli okamžitě ostrakizováni ve vědecké komunitě. A já se ptám, co je vědecká komunita za vědu, když nehledá pravdivou odpověď na otázky, které jsou kolem nás? Je to ještě věda? A teď poslední otázka, drobná na vás. Já sám jsem tomu nechtěl věřit. Proč si myslíte, že tyhle ty myšlenky nacházejí tak obrovský ohlas v Čechách, v Německu, v Rusku? Pouze proto, že je hlásám já? Nebo ty lidé všichni cítí, že ta skutečnost je poněkud jiná? A ta věda již dávno nedává korektní odpovědi. Děkuji. Pane profesore, já jsem zapomněl tady na naše YouTube sledující. A tak tady mám jenom pár telegraficky zodpovědět pár dotazů. Tak. František Opl se ptá, dobrý den, jaký máte názor na globální oteplování? Je to vliv lidstva nebo cykly přírody a jak se to projeví v trojúhelníku USA, EU a Čína? Je to přírodní proces, nesouvisí s člověkem a bohužel bude mít šílený dopad na všechny tři země. Nedá se mu vyhnout, protože to, co vidíte ve Spojených státech jako systém průběžného vysychání velké části území, je proces, který je odrazem tohoto jevu. Není to opakování obrovského sucha z 30. let. Tak, mám tady další. Home Studio, zajímalo by mě, co si pan Staněk myslí o projektu Venus a Zeitgeist. Podívejte, jsou to také hledači pravdy. Nevždy šťastně zvolí kombinaci faktů, ale snaží se dopátrat pravdy a nového pohledu na realitu. Já si neodvážím kritizovat ty, kteří hledají pravdu také. Je to možná jejich způsob a jejich názor. Neodvážil bych se kritizovat, že je nesprávný. Je pouze zajímavý. Tak, další. Brtník Madbrain, pokud to čtu správně. Co si myslíte, pane profesore, o liberální demokracii?
Vy prosím vás někdy vidíte liberální demokracii v tomhle tom systému kontrolované společnosti, kde na každým z vás visí kompletní informační damoklův meč a může vás setnout kdykoliv chcete? Ještě máte iluzi o nějaké liberální demokracii? A nebo ptám se, dobrá, liberální demokracie, základním postulátem je volba. Víte, co bude základním postulátem společnosti budoucnosti? Ne polarizace příjmů, ale polarizace volby, možnosti volby. A jestliže většina lidí bude ukotvena v absolutní chudobě, jakou budou mít volbu? Nula. Pokračuj. Pak je tady reakce na vaši část, jak jsme se bavili o dobru a zlu. Matthew Krojník. Ako můžete hovoriť o zle a dobré, keď zákony vesmíru nepoznají dobro a zlo? Zákony vesmíru je jedna věc, ale prosím vás, vy jste bytosti, které vlastní taky nemateriální stránkou. My dodnes nevíme, kde vzniká vědomí, kde se ukládají myšlenky. Tvrdíte, že to neexistuje? A teď se vás zeptám prostě, jakým způsobem hierarchizujete informace, které jsou uloženy ve vašich kraniálních strukturách? Co určí kód významnosti? Dobro nebo zlo? Vůbec ne. Vaše emoční hodnocení, emoční přiřazení kódu významnosti. Opět, dobro nebo zlo? Dobro nebo zlo je lidský výmysl. Ale pozor, mluvíme o dvou odlišných věcech. Materiální svět a svět, nazvěte to nemateriální. Můžete nazvat tok informací nereálným jevem, i když je nemateriální? Vážení přátelé, já moc si dovolím poděkovat panu profesorovi. Chtěl bych poděkovat vám všem, kteří jste přišli sem k nám do Štětí a vyslechli jste úžasnou přednášku. Dovolím si poděkovat posluchačům Svobodného rádia a celé redakci. Děkuji vám, kteří jste na YouTube sledovali náš přímý přenos a záznam zůstává na stejné webové adrese nebo na stejném linku. A těším se s vámi zase příště. Naschledanou. Pane profesore, na závěr, já vám přeju všechno. Vážení posluchači, skončila beseda, přednáška pana profesora Staňka tady ve Štětí o technologiích budoucnosti, o všem, co nás provází životem, o morálce, o vizích, velice zajímavá. Já se s vámi ze Štětí loučím a určitě to nebude s panem profesorem Staňkem naposledy, co jsme se viděli a i slyšeli. Volám do studia, to budu končit. Slyšíme se, Martine? Ano, slyšíme se. Přeji posluchačům příjemný poslech dalšího pořadu, který na ně čeká, sice Dynamitu. A tady ze Štětí se s vámi loučíme. A jak jsem říkala, mějte se moc fajn a příjemné zážitky z dalších pořadů. Naschledanou. Děkujeme za poslech a myslím si, že dnešní teda vysílání bylo opravdu poměrně vydařené, nicméně bohužel nastaly takové problémy menší a to následující, že nám tady trošičku zlobily streamy a trošku nám tady zlobil Skype. Nicméně i tak to bylo dle mého názoru velice úspěšné. Já bych na závěr tohoto živého přenosu bych požádal všechny naše posluchače, aby přispěli na Pravo Svobodného rádia, případně můžou také kliknout na reklamu, která je na našich stránkách. Adresa je www.svobodne-radio.cz a tím budete moct přispět na chod Svobodného rádia. Takže my děkujeme. Ano, ano, končíme. Mějte se fajn a pokračujte dál v dalších pořadech. A jak říkám, brzy naslyšenou. To byl přenos ze Štětí. No a my si teďka dáme jednu takovou skladbu. Budeme pokračovat v pořadu Dynamit, takže máte se zase nad čím přemýšlet. Můžete nám i zavolat. A já myslím, že to bude opravdu perfektní, takže vydržte a za chvilku zase začneme s interaktivním pořadem, který je na vaší straně a to je zatím od nás vše. Takže děkujeme a podpořte nás.